Dobrý den, vážení studenti, vítám vás na dnešní besedě s Danielem Vávrou a Gabrielou Sedláčkovou. Gabriela Sedláčková je manažerka projektu Společnost pro obranu svobody projevu a zároveň dělá moderátorku na Vox TV a majitelku baru. Pan Vávru určitě znáte, představovat ho nebudu, takže vítám. Raz, dva, tři. Dobrý Jsem večer. slyšet? Super. Já jsem, dobrý. Tak já moc děkuji za uvítání a moc děkuji za uspořádání této debaty a hlavně si za sebe i kolegu Dana Vávru velmi vážím, že vás to je tolik. Ať už jste tu v pozitivním nebo negativním, tak jsem moc ráda, že je o nás takový zájem. Děkuji za to. Moje jméno je Gabriela Sedláčková, jak už mě uvedl pan Naxera, jsem manažerkou ve Společnosti obranu svobody projevu a za to tu dneska budu mluvit. A mám sebou samozřejmě kolegu Daniela Vávru, který Společnost pro obranu svobody založil a já, abych nějak uvedla na pravou míru, jak toto vlastně dneska bude probíhat, tak já zpočátku představím Společnost pro obranu svobody projevu jako takovou a protože už fungujeme, myslím, že skoro 4 roky, už to je 4. rokem, tak jsem vytáhla jenom to tak nějak nejzajímavější, nejdůležitější, nějaký průřez toho, co jsme udělali a co nás ještě čeká. A budu doufat, že se budete svobodně projevovat i vy tady dnes. Takže klidně mi klaďte v průběhu otázky, nenechávejte si ty otázky, pokud vás něco konkrétního zajímá o tom, o čem zrovna budu mluvit až nakonec a nebojte se mě ptát v průběhu nebo mít nějaké námitky nebo připomínky. A Dan mi bude případně skákat do řeči, když ho k tomu něco napadne. To docela umí a já budu doufat, že mi budete skákat do řeči, vy klidně se hlaste, já vás budu vyvolávat. A potom bude samozřejmě prostor pro vaše dotazy a předáme slovo kolegu Danu Vávrovi, který bude mluvit nejenom o svobodě projevu, ale i třeba o hrách a nějakým způsobem to možná i propojí, protože dneska už svoboda projevu je téma, které zasahuje do všech odvětví. Tak já začnu možná... Počkám, až se to tady načte a začnu pak tou mou prezentací. Já mám za sebou, nebo teď nemám, ale budu mít za sebou logo, na kterém je napsáno Stop cenzuře, nikoliv SOSP, tedy Společnost pro obranu svobody projevu, což je strašně složitý název. Jak jste viděli, tak váš kolega se na začátku v tom přeřekl, tak nebyl v tom jediný. Já jsem se 1,5 roku učila vyslovit Společnost pro obranu svobody projevu, proto tam máme tu mnemotechnickou pomůcku SOSP jako zkratku. Ale když budete... Nefunguje, no. Tak počkáme asi, jestli se to rozjede. Pomoct, aby to naskočilo. Vím o tom, řešíme to minutku. Je to logo, které bylo vymyšleno spolu s peticí, kterou kdysi spustil nejenom Dan Vávra, ale taky naši... Jo, a teď mi nefunguje ten prezentér. Tady asi špatný kontakt v kabelu nebude. Tak. Je to logo k petici, kterou spustil Dan Vávra, Marian Kechlibar a Vlastimil Veselý. Dana Vávru znáte, toho nemusím představovat. Pokud neznáte nebo jste neslyšeli doposud o Marianu Kechlibarovi, tak určitě doporučuji jeho blog kechlibar.net. Je to bloger, publicista, dneska ho můžete hodně vidět například na CNN Prima News, kde komentuje dění Palestina-Izrael, nebo dřív komentoval dění ve Francii. No a po pravé straně můj kolega a zakladatel Společnosti pro obranu svobody projevu spolu tady s Danem, Vlastimil Veselý. Ti vlastně stáli za vznikem peticí Stop cenzuře. Ta petice, když vznikla, tak ještě možná ani nebylo myšleno, že vznikne někdy nějaká Společnost pro obranu svobody projevu, ale řekněme, že se díky jí našla nějakým způsobem díra na trhu, protože tu petici podepsalo skoro 30 000 lidí, to znamená, že přes 27 000 lidí trápila nějakým způsobem cenzura na sociálních sítích. Abychom to asi genderově vyvážili, koukám, že vy to tady taky nemáte moc genderově vyvážené, tak jsem nastoupila do Společnosti pro obranu svobody projevu já a potažmo po pár letech moje kolegyně Natálie Vachatová a to jsme vlastně celý tým Společnosti pro obranu svobody projevu. V čem vlastně byl problém a proč pánové tu petici iniciovali? To, že svoboda projevu je základní podmínkou
Nevadí. To, že svoboda projevu je základní podmínkou demokracie, to vám asi nemusím říkat. Ostatně vy jste asi nezvonili klíčem na náměstí, byli to možná vaši rodiče, možná vaši prarodiče. Já jsem tam už byla, i když si to nepamatuju. A svoboda projevu sice je základní podmínkou demokracie, je zanesena u nás v ústavě, ale tak nějak pánové měli pocit se vstupem sociálních sítí s monopolním postavení na trh, že se nějakým způsobem omezuje. Omezovaly právě sociální sítě s monopolním postavením, ať už se bavíme o Facebooku, o YouTubeu, o Twitteru, o Instagramu, a právě proti omezování této svobody projevu sepsali tu petici, která měla na starosti věci, které mám napsané v tom telefonu, a já si ho už tady před sebe opravdu dám. A já to klidně řeknu. Proč nám šlo vlastně základní výtky proti tomu, všichni nám řeknou, že Facebook je soukromá firma a že jsme vlastně komunisti, že chceme něco regulovat, ale celý ten problém spočíval primárně v tom, že když má někdo téměř monopolní postavení na trhu a eventuálně v nějaký kartelové dohodě, tak může strašlivým způsobem ovlivňovat společenský dění, což se aktivně dělo, a v době, kdy nám to jenom teoreticky vadilo, že jsme zažívali důsledky a domýšleli jsme si sami jako teorie, proč se tak děje a kam by to mohlo vést, tak se od té doby se za ty 4 roky vlastně mnohonásobně potvrdilo, že nejenom, že všechny ty naše obavy, ale vlastně ještě, že to je mnohem horší. To znamená, že vlastně tím jdou třeba ovlivnit volby. A jako volný trh je krásná věc, a když má někdo monopolní postavení na trhu, ovlivní volby a ten zvolený kandidát následně začne zavádět ještě nějaký zákony, který umocnějí nesvobodu, tak vlastně se tím poměrně snadno dá jako ukončit demokracie. Což se vlastně i dělo, od té doby se potvrdilo opakovaně, že to ovlivňovalo volby, že to nebylo objektivní, a dokonce se bohužel začalo potvrdovat, že vlastně ty sociální sítě ani nejednaly z vlastní vůle, ale často, že k tomu byly dotlačený nějakýma zákulisníma dohodama a nátlakem států. Což, jestli někdo jste slyšeli o Twitter Files, kde vlastně poměrně jako značně líknulo, kdo všechno komu co nutil. Mezitím začaly západní státy, všechny státy, fakticky teda to nebudu zase jenom jednostranně v tomhle, tak začaly jako delegovat cenzuru vlastně na soukromé společnosti. To znamená, že řeknou, my tady máme svobodu, každý si může říkat, co chce, ale ne všude. A hlavně ne na internetu. A Facebook teďka, tuším, nevím, jestli v celé Evropě, minimálně v Německu, to začali, že mají za pokutu v řádech jako desítek milionů euro za příspěvky, které nesmažou do 24 nebo 48 hodin, kterým prostě nějaký stát jim prostě sdělí, tohle smažte, a oni to musí smazat, jinak za každý jednotlivý příspěvek budou platit jako miliony euro. A to je poměrně zásadní nátlak. Samozřejmě jako dá se to pochopit v případě, že někdo bude prostě říkat, že někde vyhodí něco do povětří nebo podobně, ale ukázalo se v poslední době, že se to začalo říkat, jako když někdo prostě tvrdil, že já nevím, nechce nosit roušky, protože si myslí, že to není zdravý. A já nebudu vůbec polemizovat, jestli to je nebo není zdravý, protože mě to celku jako vlastně jedno. Ale jako nevidím důvod, proč by ten člověk neměl říkat, protože ono se prostě může následně ukázat, i když si všichni myslí, že nemá pravdu, že pravdu má, což se zase v posledních několika letech opakovaně ukazovalo, že věci, které jsme považovali za úplnou blbost, se ukázaly jako pravda. A proto my jsme to tenkrát založili a od té doby se vlastně stalo to, že nejenom, že se to jako nezlepšilo, ale vlastně se to ještě zhoršilo. Já tady, Dane, si už možná převezmu slovo, protože tady bych se ráda zeptala totiž studentů. Když to řeknu úplně jednoduše, když jsme začínali Společnost pro obranu svobody projevu a já jsem byla úplně od začátku, tak jsem do toho vstupovala taková jako naděje plná. Každý nový fresh day pro mě byl takový úplně motivující start, kdy jsem chodila ulicema a říkala jsem, já jsem ta, co hájím svobodu projevu, a byla to záslužná práce. A všichni se mi klanili a tleskali a říkali mi, to je super, že hájíte tamhle s Danem a s těma ostatníma tu svobodu projevu, to je hrozně jako důležitý, kdyby náhodou preventivně to hájí, tak kdyby náhodou nám ji někdo chtěl vzít. No a pak jednoho dne se z nás stalo něco, co už nebylo k potlesku, stali se z nás určitě nezaměstnatelní lidé, z Dana možná ne, ten má ty schopnosti v tom vývoji her poněkud větší než my, ale stali se z nás lidé nejenom, že neobdivovaní, ale dost velkou částí
naší společnosti i zatracovaní. Kdy si myslíte, že přišel tady ten předěl? Co si myslíte, že bylo téma, který zasadilo té svobodě projevu takovou jako velkou... Ano? Určitě. První to je COVID. Škoda, že mi tady nefunguje ta prezentace. Kdyby jo, tak já bych vám totiž ukázala obrázky, který já vám teda pak pošlu, nebo oni vám budou rozeslaný, který tam k tomu mám dál. Co dál? Jaký téma dál? Určitě. Samozřejmě, děkuju moc, máte naprostou pravdu, byl to v první chvíli covid, pak to byla válka na Ukrajině, pak už se můžeme bavit o Palestině versus Izraeli, pak se můžeme bavit o volbách a v Americe, Trump versus Biden, pak se můžeme samozřejmě bavit o surogátním mateřství, o manželství pro všechny a takových jakoby složitějších tématech, ale právě covidem to začalo, tím se nějakým způsobem společnost rozřízla na půl, rozdělila se na dvě části, jak se tomu říkalo, vaxerů a antivaxerů, myslím, jestli se nepletu. A zajímavé je, že my jako Společnost pro obranu svobody projevu to opravdu nejsme proto, abychom sdělovali svůj názor na tato témata. My tato témata nehodnotíme, ani by nemělo být naší prací je hodnotit. Naší prací by mělo být upozorňovat na to, pokud jeden z těch názorových proudů je potlačován. A to jsme taky dělali. Dělali jsme to v covidu, dělali jsme to pak u války na Ukrajině, děláme to doposud, teď například poslední taková aféra, kdy se společnost rozdělila nad půl, která, víte, sledujete, teď pár dní zpátky, co se stalo v Čechách a lidi se o tom hádali všude na sociálních sítích. HHC taky, může být, určitě, ano. Zemědělci, je to tak. Protesty zemědělců proti Green Dealu. Tak to je třeba další téma, kdy vlastně nám to trenduje v tom sběru případů, který děláme. Možná taková vlastně jedna z největších analýz, kterou děláme a pak ji předkládáme našim zákonodárcům, tedy poslancům, senátorům a tak podobně, je sběr případů. Ke sběru případů vám řeknu takový jako krátký, rychlý čísla. My jsme asi před 3 lety spustili sběr případů cenzury na sociálních sítích. To znamená, pokud tady kdokoliv z vás nebo kdokoliv z České republiky se cítí být neprávem blokován na Facebooku, YouTubeu, TikToku, kterékoliv sociální síti, tak má možnost nám to nějakým způsobem vyplnit ve formuláři a my to pak vyhodnocujeme. Vyhodnocujeme, jestli je to relevantní, jestli je to pravdivý. To znamená, že se podívám, jestli tam ten člověk má dost print screenů, dost důkazů, že se to opravdu stalo, jestli se u Facebooku odvolával a jestli byl opravdu blokován neoprávněně. To, jestli byl blokován neoprávněně, zjistím tak, že musím zjistit, jestli porušil nebo neporušil pravidla Facebooku. Tam je samozřejmě ale problém, že pravidla Facebooku nebo i jiných sociálních sítích jsou počas nějakým způsobem upravovány a oni vám mohou ty příspěvky mazat i retrospektivně. I to musím v tom hodnocení případu nějakým způsobem zohlednit. Takže abyste věděli, aktuálně máme kolem 1420 relevantních případů sociálních sítí, které opravdu neoprávněně zablokovaly české obyvatele a buď jim zmazali konkrétní příspěvek, nebo jim zablokovali celý účet a nebo jim zablokovali celý účet s tím, že dokonce už nikdy se tam jakoby nemůžou navrátit. To se například stalo i právě jednomu tomu grafikovi, jehož obrázky jsem pro vás měla připravený, ale vy se na ně podíváte zpětně a to se týká právě toho covidu, který jste správně odhadnul, kdy ho naštvalo, že vláda dělala kampaň, která byla taková jakoby až pro něj socialistická, tak napodobil socialistický plakáty a napsal tam nápisy jako Invax, We Trust a tečka za covidem a tak podobně. A dal to na síť, kterou možná budete znát, sociální síť Mastodon, která se zaměřuje na grafiky a prezentuje se tam grafická práce. Sociální síť Mastodon, ačkoliv on používal k běžnému podnikání, tak mu napsala, že je ultrapravicový, šílený fašista a ať hledá možnosti prezentace svojí práce někde jinde. Smazala mu účet a už nikdy vlastně mu nepovolila ten účet tam znovu vytvořit, což ho nějakým způsobem omezilo v podnikání. Toto jsou ty případy, kterými schraňujeme a potom je představujeme našim zákonodárcům. Našim zákonodárcům jsme taky předali tu petici s asi necelými 30 000 podpisy a vlastně díky tomu jsme měli možnost nějakým způsobem pravidelně pořádat akce v Poslanecké sněmovně a v Senátu. My jsme tenkrát měli veřejné slyšení v Poslanecké sněmovně, to byla taková první veliká akce a tam nastal taky další zádrhel, protože tím, že toto slyšení musí pořádat petiční výbor, protože petiční výbor přebírá tu petici
a předsedou petičního výboru je Tomio Okamura, tak jsme seděli v jedné místnosti s Tomiem Okamurou. Logicky, protože on tam jakožto předseda musí být, jinak by se ten seminář ani vůbec nemohl konat. Co se samozřejmě stalo, když jsme zveřejnili záznamy z tohoto semináře a fotografie z tohoto semináře. Okamžitě jsme byli zhejtováni od začátku do konce, protože jsme si dovolili sedět v jedné místnosti s Tomiem Okamurou. A když nám všichni, jak se dneska říká, hejtovali, že jsme ho tam pozvali a my jsme vysvětlovali, že my jsme ho tam ale nepozvali, že on tam jakožto předseda petičního výboru sedět musí a my s tím prostě nic neuděláme, tak jsme samozřejmě byli ti zlí, že jsme si vůbec vedle něj sedli a tím jsme ho nějakým způsobem legitimizovali. Jenom bych dodal, že tam je i jeho bratr v tom petičním výboru, že tam byl taky. Ale to už nikoho nezajímalo. Který je úplně na druhé straně břehu, je to tak. Byli tam samozřejmě i lidi z ODS, byli tam i lidi z Ministerstva průmyslu a tak dále, ale prostě už vlastně od té doby jsme byli ti špatní a bylo pro nás těžký cokoliv dělat, postavila se před nás překážka, určitá zeď a my jsme měli možnost buď to teda nějakým způsobem probořit a pokračovat dál, anebo to utnout. Samozřejmě o to víc je důležité pro nás pokračovat dál, tu zeď probořit. Ať se svoboda projevu stala spolitizovaným tématem, což už předtím to byla svým způsobem politická věc, ale najednou byla úplně politická, tak jsme se rozhodli v tom dál pokračovat. A vlastně o to víc zahájili jsme spolupráce se zahraničními organizacemi, například Free Speech Union, pokud neznáte, je to jedna z nejslavnějších organizací na obhajobu svobody projevu na světě, je to anglická společnost, předsedají nebo ředitelují Toby Young, kterého my teď jsme pozvali do Čech a on naše pozvání přijal, to znamená, chystáme velkou konferenci právě i mezinárodní na této úrovni. A Anglie, nevím, jestli to nějakým způsobem sledujete, ale to je teda poněkud dál, co se nás týče ve svobodě projevu, kdy tam jsou takový případy, že už se spekuluje o tom, že třeba zakážou koulení očima a budou ho považovat za urážku, nebo kdy tam chlapci spadl na zem Korán, který on držel a ten za to dostal hned trest ve velké míře a tak podobně. Takže tam vlastně to pro nás, nebo mělo by to být pro nás varování, kam až nechceme dojít. Když pak jsme pořádali další semináře, tak dobré je asi zmínit seminář v Senátu, který pořádala senátorka Daniela Kovářová. Daniela Kovářová, pro kterou svoboda projevu taky byla důležitým tématem, si nechala schválit tento seminář, rozhodla se ho uspořádat a jakmile s tím vyšla ven na veřejnost, že ho uspořádá, tak se proti tomu vznesla vlna nenávisti, protože jsme tam byli pozvaní my a paní Kovářové bylo zakázáno ten seminář v Senátu uspořádat. Paní Kovářová šla přesto tak nějak dál a rozhodla se, že ho v Senátu uspořádá i tak a že ho zaplatí prostě sama ze svých vlastních prostředků. Za což teda jsme vděční, ale je vůbec pro nás hrozné, že když jsme začali bojovat za svobodu projevu, tak nás v životě nenapadlo, že budeme opravdu bojovat za tu naši svobodu projevu, která je nám svým způsobem nějakým způsobem, teď nechci říct ubírána, ale jsme jakoby ostrakizováni za ty názory a média nechtějí naše věci přebírat. Já tady mám spoustu věcí na té prezentaci, které přeskočím a vytáhnu z toho fakt jenom to nejdůležitější. Ten sběr případů my děláme na základě 12 nějakých kategorií, já vám je tady nebudu vymenovávat. Pohlaví, gender, rodina, zdravotnictví, medicína a tak podobně. A samozřejmě vždycky nejvíc té cenzury nastává, když něco trenduje. To znamená, jak vy jste to tady správně říkali, covid, válka na Ukrajině, zemědělství, že když trenduje to daný, tak vždycky v té dané chvíli je na sociální síti blokováno nejvíc příspěvků s nějakým názorem na toto téma. Mě ale zaujalo, a to bych tady určitě chtěla vytáhnout, jedna věc před 2 lety, která se stala a to hodně změnilo tady tu situaci, kdy se hodně začaly zapojovat do politických témat korporáty a korporáty začaly různě dávat, to já nevím, duhových vlek a všeho na svoje profilovky a začaly najímat takzvané diverzitní manažery. Nevím, jestli jste se s touto pozicí někdy setkali. Diverzitní manažeři jsou manažeři především ve velkých firmách, který mají na starost diverzitu ve firmě. Diverzita je odlišnost, takže mají na starost, aby tam zaměstnávali více lidí jiné barvy pleti, lidí různého vyznání, různých náboženství a lidí různých genderů, což třeba vy byste tady potřebovali diverzitního manažera, abyste to měli víc žen. A tady ti diverzitní manažeři se začali podílet se sociálníma sítěma na
nějakým způsobem ostrakizaci určitých názorů. A právě ten pohlaví, gender, rodina je téma, který je cenzurováno opravdu ve velkým, pokud máte určitý názor. A já tam mám jeden příklad, který vždycky ukazuju, abyste pochopili, za co vlastně jsou ty lidi ostrakizováni a proč se bojí vyjadřovat svůj názor v práci. Jeden pán, který mu bylo asi 58 let a pracoval v dané firmě asi 20 let, tak napsal na LinkedIn, což je profesní síť, kde píšete ale často i svoje názory, že nesouhlasí s manželstvím pro všechny. Že souhlasí s naprostým narovnání práv, ale nesouhlasí s manželstvím pro všechny, aby se to jmenovalo jako manželství, protože si myslí, že by to prostě mělo být nějak názvoslovím odděleno. Že to je jeho názor a že chápe, že někdo má jiný, ale že on má prostě takovej. Napsal to plně slušně, nebylo tam ani jedno sprostý slovo, dokonce souhlasil s narovnáním práv. Přesto se stalo to, nejenom, že mu byl příspěvek smazán, ale taky, že se mu ozvala diverzitní manažerka, která pracovala u něj ve firmě a tam mu pohrozila, ty, dostal si tady první černý puntík a pokud ještě jednou budeš sdílet názor, který není v souladu s názorem naší společnosti, tak už v naší firmě nebudeš pracovat. Tohoto pána ani nemůžu jakoby jmenovat, protože kdybych to udělala, tak by pravděpodobně o tu práci přišel. Každopádně tento pán nám tehdy před 2 lety napsal a přesně proto já se teď bojím říkat na veřejnosti svůj názor a bojím se ho říkat ve firmě, respektive nemůžu ho říkat ve firmě. A i na základě toho jsme vlastně potom uspořádali průzkum o svobodě projevu, kdy jsme chtěli napříč Českou republikou vědět, jestli mají lidé stejné obavy o svobodu projevu, jako máme my, anebo jestli je to jenom náš jako minoritní názor a ostatní to nezajímá. Takže jsme se rozhodli oslovit agentury, které pořádají tady ty sociologické průzkumy. No a spojili jsme se s několika sociology, protože my nejsme sociologové a nerozumíme tomu, tak jsme chtěli, aby nám pomohli s těmi otázkami a taky jsme chtěli, aby nám doporučili nějakou agenturu, která ten průzkum udělá prostě co nejlíp. Jedna z renomovaných dám nám doporučila asociaci tady těch renomovaných agentur a řekla, že pokud si vybereme agenturu kteroukoliv z té dané asociace, tak to bude perfektní a všechny média nám to vezmou a nemůžou se tam plíst. Takže jsme oslovili asi 13 subjektů, který dělají tady ten průzkum o svobodě projevu. Tyto subjekty jsem oslovovala konkrétně já a oslovovala jsem je ještě před válkou na Ukrajině. Všichni nám napsali, že tak nějak jakoby nemají čas nebo do toho nechtějí, protože je to příliš politické téma. A když pak začala válka na Ukrajině, tak jsme tomu dali vlastně trošku jako prostoj a říkali jsme si, že to je spolitizovaný téma právě kvůli tomu, že ten průzkum uděláme, až to trošku opadne, třeba za půl roku poté. Půl roku poté jsme oslovovali znova. Všechny agentury řekly, že to už vůbec nebudou dělat, protože svoboda projevu je úplně spolitizovaná a za půl roku jsme zase oslovovali znova. Všechny agentury nás prostě odmítly. Dokonce někteří napsali, anebo to pak řekli médiím, když se jich na to dotazovali, že prostě s náma nechtěli spolupracovat. Takže jsme udělali průzkum v agentuře, která nebyla poddanou asociací, v agentuře, která se jmenuje SANEP. Udělali jsme průzkum, jehož výsledky pro nás vlastně nebyly nějak asi extra překvapivé, ale říkali, že dá se říct 80%, já to tady mám chviličku, tak já si to najdu, 80% občanů si myslí, že svoboda projevu u nás úplně není. Více než polovina českých občanů se bojí otevřeně vyjádřit svoje názory. My jsme se ptali, z jakého důvodu se bojí tyto názory vyjadřovat. Tak první, nejodpovídanější odpověď byla obava z výpovědi nebo kárné diskriminaci v práci. Pak hodně lidí uvedlo, že se bojí vyjadřovat své názory kvůli šikaně na internetu. Hodně lidí uvedlo, že se bojí kvůli narušení vztahu s přáteli nebo kolegy, narušení vztahu s přítelem, s rodinou, s obchodními partnery a pouze 1,6% se bála obavy z porušení zákona anebo jiné. Jinak vlastně všechno ostatní byly ty důvody, které jsem uvedla předtím. Pak jsme kladli otázku, o kterých tématech se vy nebo lidé kolem vás nejčastěji bojí veřejně vyjadřovat. Tak přes 50% to bylo k tématu migrace, hned zatím byly kolem 40, přes 40% téma jako zdravotnická opatření, očkování, covid, pohlaví, gender, manželství, rodina, volby v Americe, náboženství a dokonce kolem 10% byly i historické události anebo regulace nebo pravomoci Evropské unie.
Když jsme se ptali, jestli je podle lidí potřeba bojovat s nepravdivými informacemi, případně jak, tak většina lidí řekla, že ne, že není třeba s nepravdivými informacemi bojovat, protože výskyt tzv. Dezinformací vnímají jako nedílnou součástí pluralitní demokracie a výsledky průzkumu vlastně nám naznačily rozpor mezi názorem veřejnosti a kroky, které vláda podniká. My jsme Těch otázek tam byla ještě spousta, můžete všechno najít na našich webových stránkách, ale my jsme z výsledky toho průzkumu, kdy byla přesně zveřejněna i metodika, jak byl ten průzkum udělat, byly přesně zveřejněna čísla, kolika lidí jsme se dotázali a tak podobně, tak jsme vyšli ven, předali jsme to na Českou tiskovou kancelář a doufali jsme, že média s tím půjdou ven, protože to byl velmi zajímavý obraz, nejenom pro naše zákonodárce. No a vyšlo s tím ven asi jedno médium, a to nějaký naše spřátelený, myslím, že Epoch Times nebo někdo takovej. Což nás hrozně překvapilo, protože všechny ostatní průzkumy, které nezveřejňují metodiky, nemají ani tolik tak velkou dotazovanou část těch lidí. My jsme měli 3000, normálně 1000. Víc, my jsme měli 3600, tady to mám napsaný. Tak to prostě nezveřejňovali, což nás velmi zklamalo a Dan Vávra pak udělal jednu věc na základě doporučení naší jedné klientky a to už řekni ty. No tak, protože nás všichni obviňovali, že to bylo jako účelový a že jsme kladli manipulativní otázky a že vlastně že respondenti byli selektivně vybraní, aby to odpovídalo nějakému našemu záměru, tak my jsme chtěli prostě, aby to udělal někdo to samý, kdo teda jako nebude manipulovat a vezme si tam ty správný lidi. Vlastně mě i samotného zajímalo, jestli teda opravdu to není nějak zkreslený. No ale nikdo to nechtěl dělat, tak jsem zjistil, že jedna z těch firem má jako samoobsluhu průzkumovou, že opravdu tam dáte dotazy a oni prostě udělají online dotazník, nastavíte si, kolik chcete lidí a jako naprosto byla to jedna z těch největších firem a stálo mě to zaplatil jsem ze svýho 50 000, že teda to tam naklepu, tak jsem to tam dal. Bylo tam, že do týdne prostě to všechno jako klapne a nic se nedělo. A tak po týdnu jsem tam teda napsal, jakože, co je, jakože už bych měl mít ty výsledky, že jsem jim zaplatil 50 000 a oni mi řekli, že mi vracejí peníze a že nic dělat nebudou. Takže i jakože vlastně i tímhletím jejich jakoby automatickým systémem to neprošlo. Takže my jako všichni nám můžou teďka říkat, že jsme to udělali jako nějaký podvrh nebo něco. My jsme se upřímně snažili, aby jsme to jako zcela legitimně lege artis prostě udělali správně a prostě to nešlo. Ale zároveň se nám vykládá, že jsme jako manipulátoři, kteří to udělali jako vlastně nějakým podvodem blíže nespecifikovaným. Přičemž teda já jsem pak udělal Václav Moravec za peníze Google a Evropské unie, tuším, udělal podobný průzkum, ze kterého vlastně vyšla ve všech článkách jedna odpověď, že 63% obyvatel České republiky má obavu z dezinformací. Je to tak, takhle nějak to bylo formulovaný. Že prostě vyšly najednou všude články, 63% lidí v České republice má obavu z dezinformací. Vyšlo to relativně krátce po nás, mám takový pocit, že to mělo jistou souvislost, ale tam nebyla metodika, vlastně nebyl tam ani jako na co se těch lidí ptali, co byla ta otázka, jako z čeho mají teda strach. No a pak za nějakých pár týdnů pak zveřejnili teda ten celý průzkum a tam bylo vidět, jak ty otázky byly naprosto manipulativní. Tam byla jako položená ta otázka, jestli z toho mají obavu, ale neptali se jich, co to je ta dezinformace. Takže ve skutečnosti nám ty lidi taky odpovídali, že jim dezinformace vadějí. Ale většina z nich řekla, že jim vadějí dezinformace od politiků. Což je přesný opak toho, co se nám vlastně ty média často snaží prezentovat. Že prostě ano, nejčastější jako zdrojem dezinformací prostě velké množství lidí říká, jsou politici. A jestliže někdo nepoloží lidem otázku, co je to dezinformace, a následně řekne, že 63% lidí má obavu z dezinformací, tak samozřejmě jako dá se předpokládat, že velká část těch lidí, i kdyby to bylo 10 nebo 20%, bude za dezinformace považovat něco úplně opačného, než je ve výsledku to vyznění těch článků, které o tom byly publikovaný. Takže my jsme byli obviněni z manipulativního kladení otázek a z nedůvěryhodného dotazníku, přičemž něco, co vzniklo za peníze Evropské unie, tuž teď jako mě klidně sfaktčekujte a opravte, když bych se plet. A myslím, že Google na to poslal peníze a tak. A dělá to moderátor veřejnoprávního média, tak bylo mnohonásobně víc jako manipulativní, než jakákoliv otázka, kterou jsme položili my. Což mě opravdu teda jako vytočilo, musím říct.
Tady prezentace už sice naběhla, ale mně nefunguje ten prezentér a já nevím, jestli to tam někdo ovládá nebo já. Takže já tady asi se jenom chytnu toho vlastně, co Dan říkal. Říkal, že ten druhý průzkum udělala nějaká společnost, která pobírala dotace Evropské unie. Možná je důležité říct, že my jsme nikdy nepobírali žádný dotace Evropské unie ani jiný dotace státní. Vlastně nepobíráme vůbec žádný dotace a nikdy jsme o ně ani nežádali a asi to ani teda nemáme v plánu. Jediný, z čeho my žijeme, tak jsou to drobný vlastně příspěvky dárců a pak máme asi 3 malý sponzory, včetně tady Dana, který nás nějakým způsobem živí a proto jsme vlastně jenom 5členný tým. A jo, já jsem nám předtím na tom slajdu měla možná důležitou aktuální věc, kterou klidně už to téma můžeme uzavřít a pak se budeme věnovat tomu, co vás zajímá, což budou asi hry. Tak to DSA. A DSA, jestli jste doposud o tom neslyšeli, tak je Digital Services Act, což je vlastně věc, která aktuálně byla implementována 17. února, tedy teď nedávno do České republiky. Digital Services Act je řekněme, nařízení Evropské komise, kdy Evropská komise se staví zákonně nad úroveň členských států. To znamená, že tady to legislativně nebude spadat pod nás, pod Českou republiku, ale pod Evropskou unii a každý stát k tomu musí nějakým způsobem přistupovat stejně. A DSA přináší spoustu dobrého a taky spoustu špatného. O tom špatným my tak trochu varujeme, ale jak se nás nikdo neposlouchá, tak já bych to tady ráda řekla i před váma a uvidíme, jestli jsme zase měli bohužel pravdu, anebo jestli ne. Digital Services Act totiž má každému uživateli přinést možnost reklamace. To znamená, že přináší reklamační řád pro sociální sítě, což je super, protože vy ve chvíli, kdy budete zablokováni a budete mít pocit, že jste blokováni neoprávněně, tak máte možnost si někam stěžovat, což máte sice možnost i teď, ale jak se vám na to nikdo nereaguje. Nevím, jestli jste to zkoušeli, ale pokud se odvoláváte Facebooku, tak pravděpodobně ani do x let nedostanete od Facebooku žádnou odpověď a pokud jo, tak to bude taková ta automatická odpověď, že to prověřili a stejně jste blokováni. Tady Dan dokonce se rozhodl před mnoha lety Facebook žalovat za to, že byl mnohokrát neoprávněně blokován, protože on opravdu neporušil žádná pravidla, kolikrát tam napsal jenom 2 nějaký úplně slušný slova a za to vlastně mu byl smazán příspěvek, protože asi na něj chodili nějaký nahlašovací nálety, ale doposud to vlastně leží někde na soudu, nevím, jestli ve Štrásburku a doposud nevíme vlastně, jak to dopadlo, i když už ta žaloba probíhá 3 roky. No, co se DSA týče, tak vám to umožní nežalovat takhle Facebook v Irsku, ale umožní vám to dát vědět orgánu, kterým v České republice byl stanoven Český telekomunikační úřad a ten má nějakou dobu na to, aby tu vaši reklamaci vyřídil a pokud ji nevyřídí, tak vy vlastně máte možnost se obrátit k soudu a u soudu budou stanoveny určitý složky, které tady ty věci budou řešit. Nevím, jestli jste zaznamenali, ale v poslední době je tady těch případů docela hodně, kdy lidi chodí na policii vypovídat, proč napsali na Twitter něco, co tam napsali. Někteří naši kamarádi tam jsou dost pravidelně. A což vůbec mně přijde teda zajímavý, že policie má tolik, nebo musí chudera mít tolik času věnovat se tomu, že tam chodíte na výslechy, podat vysvětlení, proč jste napsali na Twitter svůj názor. Ale je to tak. A DSA by tady to mělo vlastně usnadnit a urychlit. Ovšem, v rámci DSA se v Evropské unii a v Evropské komisi řeší taky jedna věc, jmenuje se to Zpráva o rozšíření seznamu trestných činů o nenávistné verbální projevy a trestné činy z nenávisti. No a to je právě ta druhá odvrácená stránka DSA, před kterou my varujeme, že to je zase další hřebíček do rakve pro svobodu slova, protože pokud se podaří, a aktuálně je to vlastně v jednání, zařadit všechny nenávistné projevy, verbální projevy mezi trestné činy z nenávisti, které budou úplně stejné a vlastně bude to na podobné úrovni jako terorismus, tak se může stát, že vaše názory, které třeba nejdou úplně s mainstreamem, budou nenávistným trestným činem a vy za ně budete moct odpekávat trest třeba i ve vězení. A to můžou být právě ty názory, kterými jsme tady jmenovali. Můžu jenom dodat tady, kdyby náhodou si někdo říkal, že to se mi stát nemůže, já žádnou nenávist nepíšu, tak v Německu jsou dál, tam jsou vždycky napřed a tam proběhla. Jednak tam teda Facebook čelí teda těm vlastně nejtvrdší
nátlaku ze strany státu, aby všechno mazal a on preventivně jako radši všechno maže, aby neplatil pokuty. Tak tam ale tajné služby nebo já nevím, policie psal o tom New York Times, jo? Můžete si to najít tak v New York Times, což jako jistě není můj oblíbený deník a rozhodně názorově asi není úplně taky můj šálek kávy, ale psali o tom i tam, že v Německu proběhla takzvaná kauza Pimmelgate, a teď doufám, že tady organizátoři nebudou mít problém, když to přeložím do češtiny, Pindourgate, že nějaký levicový aktivista, překvapivě dokonce, napsal nějakému politikovi, myslím, že ohledně nějakých covidových opatření, nevím teď přesně, že je Pindour, du bist ein Pimmel, mu napsal. A tomu člověku udělala razii doma policie. Za to, že to napsal. Zabavili mu počítače, mobily, normálně prostě ve 4 ráno, ťuk, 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 bum, dveře, vody a razie. Tak následně teda to začali, jako lidi to začali jako používat taky, jakože to nějaký meme se z toho stalo, řekněme. A teď už to nějakou dobu, jako tuším, že 2000 razí, nebo jako 2000, já myslím, že domovních prohlídek, ale rozhodně policejních vyšetřování bylo na základě toho, že někdo někomu napsal nebo nazdílel obrázek, jakože du bist ein Pimmel, a za to policie zabavovala počítače a dělala razie. A v tom New York Times sami psali, že to je jenom jako špička ledovce, že tady těch 2000 vyšetřování, oni jako jsou ty, o kterých vědí ty novináři, že pravděpodobně to je mnohem rozsáhlejší. Takže tolik jenom k tomu, jak málo stačí, aby jako jste měli jako opravdu velký problém, protože to, že vám jako vtrhne domů policie a zabaví vám elektroniku, je poměrně velký problém, si myslím, obzvlášť pokud je to opravdu ne na základě toho, že někde budete někomu fakt jako vyhrožovat nějakým teroristickým útokem, ale že napíšete, že někdo je debil v zásadě. Jo, prostě, takže a samozřejmě ta nenávist v těch zákonech prakticky nikdy není nijak jako významně specifikovaná. A jenom bych jako rád podotknul, že u nás máme taky už předsudečnou nenávist, jako legislativní pojem, nebo jak to říct. A součástí toho je i nenávist vůči životnímu stylu, tuším, někoho. Takže a teď mi řekněte, co to znamená. Jako, jak moc můžete říct, že nemáte rádi, já nevím, kulturisty. Jo, jako řeknete, že lidi, co posilujou, jsou pitomci. Já teda taky posiluju, tak jako teď nic proti lidem, co posilujou. Tak prostě řeknete něco takového a oni kulturista nějaký vás zažaluje, že jste ho kritizovali za to, že bere steroidy a vy budete mít problém. Jo, prostě já myslím, že se to týká hlavně jako body shamingu, že jak se dneska moderně říká, že se nemůžeš jako smát tlustým. No, týká se to čehokoliv, co zrovna bude jako trendy v zásadě. Jako, je to absolutně nespecifikovaný a zrovna, co bude lidi nejvíc pohoršovat, tak za to se budou nejvíc jako samozřejmě ohánět něčím podobným a za to budou mít moc lidi. Jakmile někdo dospěje k názoru, že veřejný mínění je třeba na jeho straně, že OK, teďka lidi, co nemají rádi tlustý lidi nebo kulturisty, jsou teďka jako ve většině, tak teď budeme trestat lidi, co prostě to kritizujou. A prakticky nikde to není specifikovaný a je to hlavně úplná blbost. Jako logicky si člověk přece musí říct, že nemůžeme nikoho terorizovat za to, že si o něčem myslí, že je to blbost. Jo? Prostě, a to tam fakticky teďka jako je. A v cizině, pokud někdo nevěří, prostě to je taky a už to tam i trestají. Takže to není prostě nějaká fabulace teoretická, že by se to jednou mohlo stát, to se teďka aktuálně vlastně děje. A hlavně to nejsou žádné jako informace, které se teď cucáme z prstu, ale strašně snadno si je dohledáte nejenom v českých, ale i v zahraničních médiích. A my tady vlastně hrozně často slyším Čechy říkat, no jo, ale Francie nebo Německo a tam mají spoustu těch jako uprchlíků a to je v tomto taková pokroková a to nám se nemůže stát, ale nám se to už stalo, protože jsme vstoupili do Evropské unie a protože Evropská komise je nadřazená legislativně našim zákonům. To znamená, že teď implementací DSA my opravdu jenom čekáme, co Evropská komise vždycky řekne, co Evropská komise změní a my se tomu musíme plně podřídit a dokonce se tomu plně podřizují i sociální sítě, které v Evropské unii pouze podnikají, ale nemají tu sídlo. To znamená, možná jste slyšeli o výrocích Věry Jourové, naší eurokomisařky za ANO, která vyhrožovala Muskovi, když na Twitteru bude mít tu svobodu projevu, takže ať z Evropy táhne, že ho radši dají pryč. A Twitter opravdu tu svobodu projevu teď má jako asi skoro 100%, bych řekla.
tak tam se opravdu může stát, že pokud se Twitter nebo jakákoliv jiná sociální síť nepodřídí zákonům té Evropské unie, tak prostě nebude moct v členských státech Evropské unie vůbec jako figurovat a vy nebudete moct na té sociální síti fungovat. Teď se nám, já nevím, jestli vy tady můžete už někteří volit nebo nemůžete, teď se nám blíží eurovolby, tady máte, vidíte vlastně hlasování, kdo hlasoval pro to, aby se zařadily ty verbální projevy mezi nenávistné trestné činy na úroveň terorismu, kdo nehlasoval a kdo se zdržel. Ty, kdo se zdrželi, tak tomu vlastně pomohli, tím pádem teď to bylo nějakým způsobem odsunuto a uvidí se, jak budou hlasovat příště a uvidí se, jakým způsobem to dopadne na nás v České republice. Takže je nutno říct, že jsme tohoto, co se děje teď v Německu a podobně, součástí a je jenom otázkou opravdu času, kdy i policie u nás to bude muset řešit takovým způsobem jako raziema a ne jenom zavoláním a ne jenom předvoláním na výslech. Já myslím, že tam nemám už nic jako extrémně důležitého, co bych musela vytahovat. Možná jenom pro ty, koho třeba téma svoboda projevu opravdu zajímá a třeba bych chtěl vědět tady takový ty vyhrocenější případy, které se dějou ať už na území České republiky, anebo ve světě. Tak doporučuji sledovat naše stránky, my tam máme takovou kategorii, která se jmenuje Co měsíc dal. A moje kolegyně Natálie Vachatová, což je velmi jako složitá práce, dělá vlastně rešerše z celého světa, co se kde událo a takový ty nejvýraznější případy tam vytahuje do takových jako krátkých odstavců, kde si o nich můžete přečíst. To znamená, že se tam opravdu dozvíte i o těch razích v domácnostech v Německu a tak podobně. Takže to asi doporučuji sledovat. A v současné době připravujeme velké konference, kam vás samozřejmě rádi pozveme, a i mezinárodní, a děláme rozhovory právě třeba s těma i zahraničníma partnerama, který se jmenují Na druhý pohled. A ty si můžete najít taky na našich webových stránkách a tam se dozvíte vždycky víc do hloubky o tom tématu, které vás zajímá. Tady mám za sebou Orwella a jeho citát, že do smrti budu hájit svobodu říkat i to, co nechci slyšet. Tak to já určitě chci říct na závěr, že vlastně proto jsme tady my hájíme svobodu projevu nejenom tohoto Tomia Okamury, nejenom Andreje Babiše, nejenom premiéra Fialy, nejenom prezidenta Pavla, nejenom Dana Vávry, nejenom moji, nejenom vaši, ale svobodu projevu všech, která sahá po hranice zákona. Nevím, jestli víte, ale v České republice je ten zákon stanovený, myslím, že hranicí schvalování vraždy a nenávistí, to znamená, pokud budete projevovat nějakou nenávist, která už je soudem uznatelná jako nenávist, nebo pokud budete schvalovat něčí smrt, což už bude soudem uznatelný, tam vaše svoboda projevu končí a my dál ani jakoby nechceme jít. Hájíme svobodu projevu do hranice toho zákona. To znamená, hájíme svobodu projevu, i když máte názor, který se třeba neslučuje s názorem mainstreamu. A protože, jak už třeba americké volby ukazují, ty společnosti jsou většinou rozděleny opravdu půl na půl, 50/50. Téměř vždycky každý prezident vyhraje s nějakými 51%, tam se opravdu hraje o setiny hlasů. Tak skoro ve všech názorech je ta společnost rozdělená na 50%. A mně přijde prostě škoda udělat to těm našim rodičům a udělat to hlavně našim dětem a naší budoucnosti, když teda zvonili těma klíčema na náměstí za svobodu projevu, potlačovat názor těch 50% obyvatel, protože pak se nemůžeme bavit o demokracii. Rozhodně to pak není ten režim, ve kterém žijeme. A my teda tak nějak budeme bojovat pořád za to, aby byl, a budeme moc rádi, když nás tom jakkoliv podpoříte, ať už teď vašimi dotazy, nebo třeba tím, že nás budete někdy sdílet dál. Tak děkuju. Kolik máme vlastně ještě času? Je 3/4, tak máme... Je 3/4. Já bych možná ještě dodal pár věcí, jenom jakože vlastně související, který možná oslý můstek zároveň. K tomu třeba, na co se chcete taky ptát. Já jsem teďka byl v Kotli o zbraních. A to je vlastně nepodstatný, ale podstatný je, že tam byli tam i studenti teda z filozofické fakulty, kteří byli ten den přítomní v té tragédii. A vlastně se stala taková věc, která mě tam fakt jako zarazila. Zarazilo mě tam hodně věcí, ale jedna úplně nejvíc ze všech. Že hodně lidí, včetně těch studentů, na mě jako pořád křičelo: a vy jako chcete nás jako bránit. A vy jako si myslíte, že když něco budete dělat, že nás jako budete bránit. A já jsem jako říkal, ne,
já chci umožnit, aby se každý mohl bránit sám. Jako proč vy máte jako nějakou utkylou představu, že já mám o vás nějakou jako starost nadstandardní než o kohokoliv jiného. Já jako chci, aby já a tím pádem i vy, i všichni ostatní měli možnost něco dělat. A vy si to vykládáte tak, že já se vám chci montovat nějak do života a nařizovat, nebo a jako někde za váma chodit jako policajt a hlídat vás a hrát si na kovboje nebo něco takového. To tak přece vůbec není. A jako pak mi jako došlo, že vlastně to vychází z takový tomu se nedá podle mě říkat jinak než ovčí mentalita, že vy jste jako vlastně taková jako potenciální oběť, v té roli si vlastně žijete a vlastně ostatní okolo vás buď to ohrožujou, anebo vás mají jako bránit, mají nějakou povinnost vás bránit. A teď jako ještě si vybíráte, kdo vás bude moct teda bránit. To znamená, Vávra ten ne, ale tady pan policajt jo, ale pan policajt, a to ještě bylo úplně nejbizarnější, že oni jako teda důvěřují policii, ale pouze pokud jsou ve službě. To tam jako vyplynulo, že prostě policisté by měli mít zbraně, ale ne když jsou doma. To znamená, že když policista jako odloží čepici, když přijde domů, tak se z něj stává nebezpečný psychopat. Ale když přijde do práce, tak je zase bezpečný. A já teďka jako a ten oslý můstek je, že vlastně podle mě se dneska děje to, že lidé většinou jsou opravdu vychováváni v tom, že se někdo o ně postará a nemají tu osobní zodpovědnost. A osobní zodpovědnost jako vzít život do vlastních rukou a dělat si věci po svým a pokud nikoho tím neobtěžujete nebo neomezujete, mít si možnost dělat si maximum možného. A to platí teda i jednak ve svobodě slova, to znamená říkat si, co chci, to platí o čem byl ten pořad, jakým jsem byl, to znamená nějaká sebeobrana třeba, a platí to ve skutečnosti i v biznisu. A dneska se jako hodně teda razí, že prostě startupy a podobně, jako udělejte startup a blablabla. A spousta lidí jakoby na to naskakuje, že to je super věc a uděláme si startup a nikdo zase nechce nikde pracovat. Všichni by chtěli mít startupy, ale na druhou stranu to je jenom jeden obor, kde vlastně ten osud můžete vzít do vlastních rukou, platí to i pro všechny ostatní a to je vlastně podle mě teďka velmi důležitá věc, kterou jako mám potřebu vám jako sdělit, že vlastně záleží na vás, ve všem, co jako děláte, záleží na vás. Je v zásadě úplně jako, já nevím, jo, někdo prostě vám určitě řekl, že my jsme tady nějaký proruský dezoláti, co prostě dostávají peníze od Putina nebo něco podobného. Vlastně je to úplně jedno. Celá jako věc, kterou my vám tady razíme, i kdyby jsme byli, jo, což nejsme, ale prostě i kdyby jsme byli, tak je to úplně jedno, protože celá svoboda, celý, o čem my tady jako mluvíme, je o tom, že my jsme národ rovnoprávných lidí, kde všichni jsme si rovni. To znamená vy, já, kdokoliv, paní Vomáčková a pan premiér a pan ministr vnitra, jsme si rovni. A když vám někdo řekne, doslova náš pan premiér a pan ministr vnitra, že lidé mají nárok na to, aby jejich informace byly korigovány, tak to říká, že si nejsme rovni, že někdo si je rovnější a teď jako do důsledku se pokusíme rozvést jako jeho slova ve smyslu, takže lidé mají právo, aby jim byly informace korigovány. Kým? Někým jiným než lidmi? Nebo ty lidé, kteří budou korigovat, nemají právo, aby jejich informace byly korigovány? Jo, prostě, kdo je ten, kdo teda nemá korigované informace? Z jakého titulu on má právo si všechno přečíst a vybrat to, co si budou číst všichni ostatní? Samozřejmě z žádného. To prostě nejde. I kdyby někdo měl upřímnou snahu to naprosto dokonale a poctivě a spravedlivě realizovat, tak to prostě nejde. Prostě jakmile někdo si něco nemůže přečíst, tak neví všechny informace a když máte volební právo a máte volit a rozhodovat se na základě nějakého svého logického uvažování a kritického myšlení, komu teda věříte a co považujete za důležitý, tak to rozhodnutí nemůžete dělat, pokud vám někdo polovinu věcí zatají. A nemůžete toho člověka ani odhalit, že vám něco tají, když nemáte přístup k těm informacím, které vám tají. To je prostě základní princip toho, proč ta svoboda slova je tak neskutečně důležitá. I v případě, že samozřejmě potom se to zvrhává často v to, že obzvlášť s internetem samozřejmě, že je všude spoustu magorů, který vykládají úplný blbosti a spousta lidí tomu jako věří. Ale to je prostě daň za to, že my všichni máme následně právo moct jako si rozhodnout, co považujeme za správný a co ne. A zároveň i tohle nám umožňuje, že občas se stane, že některý z těch magorů má pravdu.
celá společnost mu říká, že to tak není, že je magor a prostě následně se ukáže, že ten člověk měl pravdu. A pokud tyhle ty lidi umlčíme, tak a často se to stává ve velmi klíčových věcech, třeba o, já nevím, gravitaci se to kdysi říkalo, o sluneční soustavě, o podobných věcech. Vždycky většina společnosti říkala, že něco je blbost a následně se ukázalo že to je pravda. A tím, že bychom my cenzurovali, tak tomu vlastně zabraňujeme a zhoršujeme si nějakou evoluci lidstva, řekněme. Tak to je to, co jsem chtěl jako, ještě jako nějak principiálně dodat. A samozřejmě to platí i v tom biznisu, kde prostě vy máte právo kdekoliv prostě si cokoliv založit a vzít zase osud do svých rukou a zároveň si pak teda nestěžovat, když se vám to nepovede. A teď se teda ptejte asi. Dobrý den. Kolega zde? Nevadí, jo, já teda začnu. Děkuji moc. Já bych vám, pane Vávro, chtěl v první řadě hodně poděkovat za to, že jste vůbec našel nějakou odvahu při té současné situaci po té filozofické fakultě jít do diskuze v televizi a hájit tam legální držitele zbraní, protože v téhle hodně jako vypjaté situaci jsem se i já jako člověk, který od svých 13 let sportovně střílí a třeba prostě jenom vysvětloval lidem, jak fungují u nás zákony o zbraních, tak jsem se setkal jako s titulováním, že jsem vrah a takhle. Takže za to jsem vám chtěl poděkovat a chtěl jsem se zeptat, vy jste zmiňovali nějaké vaše mezinárodní partnery z Británie třeba. Zajímalo by mě teda, máte nějaké partnery na západ od nás, tak zda máte nějaký jako partnery a organizace, které hájí jako svobodu slova třeba v Rusku a zda jako i tam existují nějaké organizace, se kterými byste spolupracoval? Nám je často jako vyčítaný, že se moc nestaráme o to, co se děje v totalitních zemích. A přiznám se teda, že vlastně to není náš vůbec jako ano, je špatně, že, a teď je jedno, jestli v Rusku, v Číně, v Severní Koreji, kdekoliv, že jako něco takového se děje. My se prostě soustředíme na to, aby se to nedělo u nás. A ty západní partneři mají s náma souvislost tu, že jsme teda s nima obvykle v nějakých jako Evropské unii, v NATO, prostě v nějakých jako mezinárodních společenstvích. Takže to, co se děje tam, se jako vlastně děje potenciálně i u nás. To znamená, že jako, ať teda si jako naprosto absolutně nemyslím, že v Rusku je dobrá situace, jak by někdo určitě se mi snažil podsouvat, tak jako jednak to tam nemůžu moc jako ovlivnit, předpokládám, a druhak vlastně, když to řeknu jako hodně cynicky, tak to jako není můj problém. Jakože my žijeme tady a já bych byl rád, aby to tady neskončilo, jako v tom Rusku. A tím pádem se starám o to, jak to je tady, a ty zahraniční partnery na západě máme proto, že jsme s nima v Unii, nebo eventuálně proto, že prostě s nima máme mnoho jako společného, což s tím Ruskem doufám zase tak moc společného zatím pořád nemáme. Takže asi tak, no. A s těma společnostma taky, jako už ta britská Free Speech Union, že? V Americe je třeba ACLU, ACLU je to, říkám to správně. Tam teda, to je taky zajímavá organizace, ta opravdu v 50. letech, já nevím, kdy byl založený, ale jako opravdu ty jako byli tak radikální, že vlastně zastávali jako dodržovali tu absolutistickou svobodoslovní ideologii tak, že třeba zastávali práva Ku Klux Klanu. Jo? Jakože měli z toho strašný problémy, ale oni opravdu principiálně, přestože s nimi bytostně nesouhlasili, tak opravdu zastávali často práva opravdu jako ohavných organizací, jenom proto, aby dodrželi tu americkou ústavní prostě, že prostě každý si může říkat, co chce, pokud jako to nejsou vyložený, tam to je myslím omezený, že to jsou vysloveně výzvy k násilí, to znamená, že ani v Americe nemůžete říkat, že se má někdo pozabíjet, ale v zásadě, pokud to neříkáte, tak si můžete říkat, co chcete. A to ACLU tam tohleto jako obhajovala a často za to byla velmi kritizovaná, ale je to obří organizace, tam má jako tisíce členů, má obrovský rozpočet. My se shodou okolností známe s její bývalou ředitelkou Nadine Jansen. Nadine Strossen. Strossen teda. A ta Nadine Jansen je
Ale teď ona tady vydala knihu v češtině, právě že o nenávist, nenávist tuším. Nenávist se to jmenuje, ano. A takže ta tady měla díky institutu H21 zase, což jsou taky lidi, kteří mají podobný okruh jak my, tak ty zase chtějí jako měnit volební systém, ale tyhle věci se jí taky týkají, takže vydali tady knihu. Ale to ACLU je dneska se kritizovaný velmi za to, že vlastně přešlo na druhou stranu, že dneska se jako věnuje strašně moc těm progresivním tématům a přestože jako oni jako tu svobodu slova stále hájejí, tak vlastně se začali montovat jako vlastně do politiky trochu a i ta Nadine to vlastně docela kritizuje, že už to zdaleka není ta organizace, kde jako předsedala ona. Takže třeba v Americe to je trošku horší, těch organizací asi víc a my třeba Vlastimil byl i na nějakých jako mezinárodních akcích, kde se snažíme nějaký kontakty navazovat a tak podobně. Já ještě možná k tomu doplním, že ty mezinárodní akce, na kterých chodíme a kde navazujeme ty kontakty s danýma zeměma, tak tam jsou státy Evropské unie, Maďarsko, Polsko, Slovensko, ale i ty rozšířenější, Německo a tak podobně. Ale tam je asi důležitý říct ještě na tu otázku, my třeba s americkou společností ani spolupracovat jakoby vlastně nepotřebujeme, protože, a to se zase vracím k tomu, co jsem říkala, v Americe, nevím, jestli jste to zaznamenali, ale relativně nedávno u nejvyššího soudu bylo vlastně zakázáno sociálním sítím stahovat jakýkoliv příspěvky, které by mohly ovlivnit volby, protože dřív to bylo tak, že v Americe Bílej dům řekl, a to bylo i přiznáno, to není něco, co jsem si teď vymyslela, Bílej dům nařídil sociálním sítím určitý věci smazat, což vlastně jasně ovlivňuje prostě politickou veřejnou soutěž a to je to, čemu se chceme právě vyvarovat u nás. A právě díky tomu, že to tam bylo odhaleno, vznikly s tím problémy, tak nejvyšší soud v Americe to zakázal dělat, zatímco u nás tím DSA jdeme úplně opačným směrem. To znamená, že pokud by ten americký zákon, který teď byl nějakým způsobem odsouhlasen, platil i u nás, tak bychom museli vystoupit z Evropské unie. U nás to prostě jde úplně opačným směrem a Evropská komise je vlastně soudcem i katem zároveň všem těm sociálním sítím, všemu tomu, co na ně napíšete. Tak asi další dotaz teda. Ano, přidávám. Dobrý den, já bych vám taky chtěl poděkovat za vaši práci a mám 2 otázky. První taková pozitivnější, čím vlastně můžu já, kromě toho, že vám pošlu peníze, pomoct svobodě slova a tak? Tak to asi odpovím já, protože to mám na starosti koupí trička třeba, který má Dan třeba teď zrovna na sobě a máme tam nějaký i jiný motivy, ty máme na e-shopu nebo knížky. Vlastně každý to tričko nebo knížku máme naceněno tak, aby to přispělo i nějakým způsobem jako na činnost naší společnosti. No a hlavně pomocí buď na třeba konkrétních akcích, nebudu mluvit o tom, že nějakým sdílením nebo mluvením o tom, že to je třeba důležitý téma, ale pokud byste se třeba chtěli zapojit a být na našich akcích, ať už jako nějaký dobrovolník, který nám tam pomůže třeba s přípravama. Teď zrovna chystáme právě ty velké mezinárodní konference, takže budeme potřebovat hodně dobrovolníků. Tak stačí napsat na tady ten mail info@sosp.cz, že nám chcete s něčím pomoct. A já se vás pak doptám, v kterém městě můžete pomáhat, kdy můžete pomáhat a s čím můžete pomáhat. A budeme hrozně rádi, protože potřebujeme pomoct jak se správou webu, tak s grafikou. Bohužel teda nevyvíjíme ještě hry, to je tady udané ve firmě, ale potřeba pomoct se všem, protože nás je málo. A kdyby byl teda hodně jako všeobecnější, ne, jako, že se to netýká nás, tak jako samozřejmě prostě člověk by měl jako si stát za svým a ty věci nějakým slušným způsobem, ne úplně konfliktně, prostě prosazovat tak, aby těma svými postojema ty ostatní lidi neodrazoval, pokud možno. Jako když se s někým pohádáte v hospodě a nadáváte mu, že je blbec, tak ho obvykle nepřesvědčíte o tom, aby přijal váš názor. Takže jako nějakým argumentováním prostě věcí, které považujete za správný. A u voleb je to dost těžký, protože teda myslím si, že velká většina lidí, včetně mě, má tady jako poměrně zásadní problém, koho volit, protože to je z deště pod okap většinou, ale existuje něco jako takový průzkum, kde vlastně někdo udělal, jak hlasovali kteří poslanci nebo které strany pro které zákony v posledním volebním období. A tam si můžete odpovědět, jak byste hlasovali vy a pak vám to ukáže, s kým máte největší průnik.
A většina lidí, když si to udělá, tak zjistí, že má průnik s lidma, který by v životě nevolila, teda, což jako je poměrně bizarní. Teda. Tak to vám třeba taky doporučuji, třeba zjistíte, že vlastně jste volili špatně. Já jsem jako ve skutečnosti dost pragmatik, takže mně přijde, že nedám úplně na takový ty jako ezokeci ve smyslu, jako že tam ten zastává tyhle postoje a koukám se, jak volí, co prosazuje, pro co reálně zvednul ruku a potom teda volím podle toho primárně a ne podle toho, jak se kdo prezentuje víceméně na veřejnosti a co se o něm říká. A v dnešní době vlastně nic moc jiného ani nejde, protože jako vlastně taky nemám žádnej jako sympatie prakticky k nikomu. Takže asi tak. Ještě moje druhá otázka. Vy jste, paní Sedláčková, předtím zmínila něco o tom, že jste řešili případ, kdy někdo dostal ban a nemohl se vrátit na sociální síť Mastodon, jestli se nepletu. Mě by zajímalo, jak je tohle vlastně možné, protože jestli se nepletu, tak Mastodon je decentralizovaná sociální síť a vlastně dostat ban na Mastodon jako celek mi nepřijde jako věc, která se může stát. Možná to byl nějaký server, ne? Si myslím. No právě. Jo, Mastodon, jako jo, já si myslím, že to bylo, že tam jsou nějaký huby a myslím si, že to spíš bylo, že dostal ban od nějakého toho jako nějaký komunity, možná je to možný. Jako, asi o té komunitě těch grafiků, protože oni tam prezentovali svoji jako grafickou práci, tak předpokládám, že tam už jako nemohl zpátky. Ale je teda pravda, že Mastodon, pokud se nepletu, zrovna jako měli nějak, jakože vlastně se taky nějak politicky jako vymezovali, že jako ty tvůrci, i když vlastně asi na to nemají vliv, kdo použije jejich technologii, tak jako myslím, že oni jako někde jsem něco zaznamenal, ale teď to bych jako tady fabuloval trošku. Ale já to když tak mám v té prezentaci, tak jestli pak třeba nějak budete rozesílat, tam přímo uvidíte přesně to znění, jako co psali ty správci toho Mastodonu. A tady měl někdo teda dotaz vepředu, tak bych to možná tady vzal taky jakože už od začátku, tak jestli teda bych dal šanci taky. Já si nepotřebuji mikrofon, jestli slyšíte takhle. To je kvůli kameře. Já jsem se chtěl zeptat, trošku se o tom mluvilo. Stejně. Slyšíte? Jo. Dobrý. Trošku jsem se chtěl zeptat. Trošičku brouší, jak slyším sám sebe, ale to nevadí. Já plně souhlasím s tím, že svoboda slova je důležitá. Vždycky. Ale myslím si, že existují názory, které jsou objektivně nemorální a až špatné. Názory ohledně věcí jako holokaust, druhá světová válka, to, že to vyhlazování Židů, lidí Poláků se vůbec nestalo, že to jsou lži, že nacistická politická strana byla dobrá, že tomu té zemi přinese jenom dobrého. Tohle to všechno je taky součástí svobody slova, ale jak už jsem říkal, nemyslím si, že už je to jako objektivně správný názor, že je tolik důkazů proti tomu, že vlastně ten názor ztratí hodnotu. Jasně, ale teď je otázka, jestli když se to jako těm lidem zabrání říkat, čemu to jako pomůže. A protože často teda zaznívá takový argument, že kdyby se Hitler cenzuroval ve 30. letech, takže by nebyla druhá světová válka. On se Hitler ale cenzuroval ve 30. letech. To je ta pointa. Jakože oni seděl ve vězení, tuším, že Goebbels taky seděl ve vězení, napsal tam tu svoji knížku ve skutečnosti. Jejich noviny byly často strašně, oni měli nějaký tisk, strašně cenzurovali. Ta vláda tenkrát, antisemitismus byl jako tvrdě postihovaný, už ve 20. letech tuším, a přesto se to všechno stalo. Takže to jako nepomohlo. To samé platí, jako ty lidi prostě nezmizejí, když jim zakážete něco jako říkat, tak oni jako nezmizejí a budou to říkat tak nějak jako jinak. Že? To znamená, vy zakážete říkat lidem, že něco a oni začnou mluvit o srnkách. A srnka bude synonymum pro to jejich téma. Tak a přesně, a to je teda ve skutečnosti závěr jedné mojí přednášky, prostě, že cenzura prostě nejde dělat tak, aniž by skončila krutovládou. To prostě nejde, protože vy řeknete, tohle nesmíte říkat, nebo vám dáme pokutu. A ty lidi to říkají dál. Tak jim dáte pokuty a oni prostě budou platit pokuty. A ty řekne, OK, tak musíme přitvrdit, tak je budeme zavírat, ale na chvilku.
tak je budete zavírat, ale to jako z nich ještě uděláte mučedníky a vlastně vznikne nějaký underground, který začne ty mučedníky jako podporovat. A vy vlastně zjistíte, teď tady máme nějakou podvratnou síť, která nám tady rozkopává republiku a oni se vlastně zradikalizují, protože vidí, že my je zavíráme, tak jsou fakt nasraný. Takže teďka jako začnou dělat teroristické útoky nebo něco. Takže začnete ty lidi popravovat a máte krutou vládu. A skončí to tak ve skutečnosti, že což třeba na Facebooku se jako v méně závadné, ale komické formě děje, že Facebook začal cenzurovat jako příspěvky o zbraních, přičemž puška se řekne rifle, a to jsou taky tyhle kalhoty, co mám na sobě. Takže prostě ve všech inzertních skupinách na Facebooku, když napíšete prodám rifle, tak vám ten příspěvek cenzurujou. To se jako reálně fakt děje, máme to prostě jako nahlašovaný. Takže prostě přesně k tomuhle dochází nakonec, že vy nakonec začnete cenzurovat úplně běžný výrazy, protože z té paranoje, že to ty vaši nepřátelé používají jako nějaký kamufláže, mimikry, aby mohli šířit tu svoji nenávist, tak vlastně nakonec celá společnost začne být omezovaná tím a celou tu společnost poštvete proti sobě. A samozřejmě trvá to jako desítky let třeba, jo, ale přesně takhle dopadnul ten komunismus. Oni jako tady se prostě všichni jako tváří, že v těch 50. letech už bylo jasný, jak to bylo příšerný, ale tenkrát naopak to budovatelství bylo autentický. Ty lidi po druhé světové válce, velká část z nich opravdu autenticky věřila, že vybudují lepší společnost. A pak tam měli takový ty, co jim to kazili. Tak jako je začali jako zavírat a pak se jich začali zbavovat. Pak teda ty, co byli u moci, ty jako měli úplně jiný plány. Ale jako vlastně dlouho trvalo, ty lidi věřili tomu, co dělají. A teprve, když zjistili, že někdo teda popravuje nějaký lidi, kteří vlastně nic neudělali, tak se jim to přestalo líbit, ale už bylo pozdě. Takže já si myslím, že to je prostě cesta do pekel. Jako je to hnusný, že se to děje, ale je to cesta do pekel. Mě třeba jako mnohem méně politický téma jsou všichni ty šarlatáni, co na YouTube a všude možně šířej, že když budete jíst prostě olovo, tak budete mít zdravý ledviny. Jo? Prostě a mají obrovský jako množství následovníků a takových lidí je mraky, jo? Že nejeste zeleninu, pijte tamto, nepijte tamto. Většina z nich jsou prostě podvodníci. Některý z nich možná ne, některý z nich mají možná pravdu a nějaký studie to časem potvrdí. A co teďka s tím? Jako prostě v zásadě nechte jako evoluci konat, no prostě kdo bude pít olovo, tak třeba bude Superman a třeba umře a jako je to přirozený výběr, jo, jako na druhou stranu. A ještě asi jako 2 krátké věci k tomu. Za prvé, já k tomu vždycky říkám, že jako chci vědět, kdo je kretén. A když někdo teda jako je fašistický, tak já chci vědět, že je fašistický a že se mu mám vyhnout. A když prostě někdo, vím, že byla aféra, někde to bylo za hranicemi, nevím, jestli to bylo Německo nebo něco takového, kde tam jako jezdili nějací jako asi muslimové v autě a měli všude vyvěšený jako transparenty a křičeli chceme znásilňovat vaše dcery. Já vlastně chci, aby to křičeli, protože já chci vědět, že chtějí znásilňovat moje dcery, to je jako jedna věc. A to samozřejmě už za hranou, jo. Tady už jsme za hranou toho zákona a třeba by pak měli být zavření. A druhá věc je nám se potvrzuje z toho sběru případů, který dostáváme, že my vlastně tím potlačováním těch názorů lidí, kteří jsou třeba v počátku mírnější, ne, že by třeba velebili Hitlera nebo něco takového, ale třeba v počátku může být jejich názor takový to nasrání, jak to, že nemůže mít nikdo na tričku Hitlera, to je trestný, že jo, u nás, ale může mít na tričku Che Guevaru, když těch jako obětí bylo cca stejně. A někdo je třeba nasranej, napíše to na Facebook a tady ten jeho názor je zablokovaný. Co se pak ale s takovým člověkem stane? Ten jeho názor se ještě víc prohloubí a je ještě víc naštvaný, že nemůže nosit toho Hitlera na tričku. A pak ho zablokujou zase někde a to vůbec nevelebil Hitlera zpočátku. A pak ho zase zablokujou někde jinde a ono se to stupňuje, až ten člověk nakonec bude tak jako protisystémovej, protivládní, nebo já nevím, jak to mám říct, že prostě na protest teda bude nosit Hitlera na tričku, aby ukázal, že to je úplně to samé, jako když jeho kolega v práci nosí Che Guevaru. No ale ono to není to samý, protože on za to bude zavřený a ten za toho Che Guevaru ne. A to je vlastně, to je důsledek tady těch věcí, o kterých mluvíme a možná jenom oslý můstek té Nadine Strossen, o které Dan mluvil, která byla ředitelka AKLu, té americké společnosti. Její tatínek byl zavražděn jakožto žid nacistama. A ona přesto hájí svobodu projevu všech, kteří podporují nacismus, protože sama jako ta pozůstalá dcera, která doteďka je smutná z toho, že takto přišla od tatínka, pozor, už je dneska asi přes 70 let, že jo, říká, já ale chci vědět, kdo má ten názor takovej a kdo takovej je. A kdo obhajuje tu vraždu mýho táty. Dobré, budeme hodně dobrá odpověď, ale chtěl bych se zeptat, napadá vás nějaký návrh nebo nějaký systém, nějaký postup k tomu, jak
se tento problém vlastně dá vyřešit. Je to, jo, jde to trošku. Já si myslím, že prostě vlastně veškerá legislativa tady už je. Prostě, když jako, to bylo taky vtipný, jo? Jako, já zase dám příklad úplně jiného oboru, ale prostě v té debatě o zbraních prostě Rakušan navrhnul, že prostě teda prodejci zbraní budou teďka muset hlásit podezřelý nákupy zbraní. A přičemž když si chcete koupit zbraň, musíte jít na policii a dát si tam žádost, že si chcete koupit zbraň a jakou. A když si chcete koupit 2 zbraně, musíte si dát 2 žádosti. Takže první, kdo ví, že si chcete koupit 8 zbraní, je policie. A když si ty zbraně koupíte, což teda v tu chvíli by měl nahlašovat chudák prodejce, který jako můžete se obejít 4 prodejce a nikdo to nenahlásí stejně, tak když si ty zbraně koupíte, tak co musíte udělat? Vzít všech těch 8 zbraní a jít na tu policii a tam osobně vám si ty zbraně od vás vezmou a zkontrolují je. A tady vidíte tu absurditu debilní toho jako zákonodárce, že on navrhuje opatření, které je úplně k ničemu. Jenom šikanuje někoho. A to samé platí prostě i u zákonů tady ohledně tohoto. My tady všechny ty věci, které vlastně každý odsoudí, už tady jsou nelegální fakticky. Prostě vy nemůžete prostě urážet lidi, pomlouvat je, lhát a šířit o někom prostě nepravdy, anebo uvádět lidi cíleně v omyl za nějakým... Všechno už trestný. Takže když někdo řekne, že ještě teda zavede zákon proti dezinformacím, tak to jenom dubluje. A je to podle mě jako populismus, anebo teda je to snaha někde utáhnout kohouty, aby to bylo ještě snazší. Přičemž ale je naprosto bizarní, že vlastně ty stávající zákony nikdo doteďka pořádně nevymáhal. To znamená, že když o vás někdo napíše, že prostě znásilňujete malé děti a vy ho dáte k soudu, tak jako bude to trvat 10 let, než se jako vůbec jako někam dopracujete a následně prostě on dostane podmínku na 3 měsíce a pokutu 5 000 nebo něco. Jo, vidíme to teďka třeba u těch lidí, co znásilňovali malé děti a pak dostanou podmínku. Jo, prostě a pak se tady ale zase říká, že musíme přijmout Istanbulskou smlouvu, aby jsme chránili ženy. Tak tady zjevně nějaká žena teda byla opravdu jako dlouhodobě terorizovaná někým a máme zákon, že to je trestný, sazba je na to až 12 let. A ten člověk dostane podmínku a pak se řekne, že musíme přijmout nějaký další zákon, kterým jako bychom tohleto vyřešili. My žádný další zákon, kterým se to vyřešit nepotřebujeme, my už ho máme, akorát ty soudy nefungují. A to samý platí v tomhle případě prostě. Plus teda samozřejmě je tady pak taková tenká hranice, že doteďka se to víceméně jako nechávalo bejt, řekněme, že jako se to tak nehrotilo, že prostě jo, někdo něco řekl, tak to není zas tak jako hrozný, nic, jako nevzniká tím žádná velká škoda. A teď najednou, když teda někdo se za to jako opravdu odsoudí podle té sazby, co v tom zákoně už prostě roky je, tak to všechny jako dost jako šokovalo a začnou se přitom bouřit, včetně možná nás, jo. Jo, prostě OK, někdo někde psal nějaký debility na Facebooku a dostal za to 6 let natvrdo. To je, ta sazba tam je, ale není to trochu moc, když někdo, kdo někoho znásilní, dostane 3 roky podmínku? Dostat za to, že napsal na Facebooku dobře jim tak, nebo to, což se stalo. Pak mu to teda taky snížili na podmínku, ale ten prvoinstanční soud tohleto udělal. Jo. Takže my ty zákony máme a podle mě vlastně není potřeba nic moc měnit. Jo. Jako všechno, jako kdyby fungoval náš soudní systém, tak je to v pořádku naprosto. Já mám otázku. Můžeš je pokračovat, když jsem se chtěl zeptat. Tam se zase hlásí dlouho někdo, tak Já už mám mikrofon. nechám rozhodnout organizátora. Nebo tak jako asi dáme slovo. Děkuji. No, tak. Já nemám otázku k té svobodě projevu, tomu se asi neshodneme v něčem, ale mám otázku spíš ke hrám. A to je, že v prvé řadě bych vám chtěl poděkovat za Kingdom Come Deliverance, protože je to fakt skvělá hra a chtěl bych se zeptat na 2 krátké otázky. Za prvý, jaký smysl měl japonský dubbing, že to bylo, jako já jsem se tomu hrozně smál, jako proč to bylo vydaný k té hře, jestli jako fakt v Japonsku to někdo hrál a kvůli tomu se to vydalo. A za druhý, jestli bude Kingdom Come Deliverance 2. Děkuji. Japonský dubbing si udělali sami Japonci, takže to je jako jejich rozhodnutí a prodalo se to tam desítky tisíc, takže jako ano, v Japonsku se to prodávalo dobře a udělali se to sami Japonci a nás to nestálo potažmo ani korunu. Ani vlastně jsme to nedělali my. Náš 5. největší trh je ve skutečnosti Čína, kde ta hra ani nevyšla. Jakože opravdu prostě podle nějakých průzkumů nebo jako podle nějakých jako statistik, co máme, tak prostě Čína je, a možná jestli nebyla 3. nebo já říkám, už nevím, je top 5 prostě. Přičemž jako v Číně to
oficiálně vlastně nikdy nevyšlo. Takže to všichni kupují v Hongkongu nebo nějak to tak jako, nevím, jak oni to přes nějaký VPNky, nevím, jak to dělají, ale ty čísla nějak známe. By the way, zajímavá zase jako teda oslý můstek k cenzuře. Tam v Číně cenzura funguje tak, že tam žádný pravidla nejsou. Tam prostě je komise, která vám to schválí nebo ne, takže tam funguje obří autocenzura, to znamená, vy prostě děláte věc. To nám vlastně řekli, my jsme s Číňanama se bavili o tom nějakýma, se studentama, který nám pomáhá, máme tak čínský překlad, to dělali studenti zadarmo. Sami od sebe nás oslovili, my jsme jim to teda nechali udělat a ty nám prostě řekli, že vlastně nemá cenu to se snažit vydat oficiálně, protože my bychom jako přišli, dali jsme to nějaký tam schvalovací komisi, který tady fungovali tady za komunistů taky, ale oni by jako řekli, neschvalujeme. A teď bylo by na nás, aby jsme odhalili proč. A to znamená, že my bychom sami tam cenzurovali mnohem víc věcí, než oni by po nás asi možná chtěli, protože bychom jako nevěděli, která ta věc jim vadí, tak bychom jako preventivně smazali všechno, co bychom pokládali za to, že jim vadí. A to je přesně jako vlastně ta nejhorší forma toho, teda kromě toho, že vás popraví za to, že tam něco je, tak jako vlastně ale ten říkal, a oni vám to můžou vracet, jak dlouho chcete, takže jak dlouho budou chtít, takže my bychom jako třeba 2 roky do toho investovali peníze a oni by nám to furt vraceli a nakonec by to vůbec nedopadlo. A tím pádem jako si totálně uděláte z těch svých jakoby autorů v té zemi totální jako poslušný pejsky, protože oni vědí, že pokud sebe menší náznak něčeho a můžou mít obrovský problémy, tak vlastně už to ani neskoušej. Takže zajímavá taková jako zkušenost tady s tímhletím z opravdu totalitní země. A to druhý, bez komentáře. Mojí otázkou by bylo, co považujete za jako nejdůležitější část nějaký hry, jako jestli nějaký příběh nebo soundtrack, co jakože považujete za nejdůležitější u dělání hry? Tak já všechno, já teda ten celý mix, ale samozřejmě jsou věci, kde to je strašně jako subjektivní, že jo? To je, každý má jiný preference, je spoustu žánrů, pro každý platí něco jiného. To, co děláme my, ale jako hodně komplexní, takže tam prostě celková ta jako kompozice dokupy je vlastně potom tvoří ten výsledek a samozřejmě se dá asi říct, OK, tak když nebudeme mít úplně top hudbu, ale všechno ostatní bude super, tak to taky lidi koupějí, a nebo když budeme mít top hudbu, ale bude na prd něco jako jinýho, tak jako to zase nekoupí třeba, takže jako je to balancování toho, co je důležité a co není, je poměrně složitý, ale každopádně za mě má být nejlepší všechno vždycky. A snažíme se o to. A samozřejmě to jako ale reálně nejde udělat a člověk pak musí být mistr kompromisů, aby dokázal jako odhadnout, kterýma věcma lidi naštve nejmíň. Já bych řekl bych jako příklad, že nejlepší v tomhle je Todd Howard z Bethesdy, který vlastně ty jejich hry jsou strašně nedokonalý a je v nich ale všechno a oni dokážou jako naprosto bravurně odhadnout, co ty lidi u té hry udrží a co teda překousnou, aby tomu furt dali to vysoké hodnocení a byla to jejich nejoblíbenější hra. Myslím, že možná teďka u Starfieldu se přepočítali trochu, ale jako vlastně jako ten člověk je vlastně genius v tom, že mu procházejí věci, které já bych v životě jako nenechal bejt a on jako dokáže odhadnout, která věc ty lidi bude bavit natolik, že mu ty ostatní věci odpustějí, což mně přijde jako fantastická jako schopnost teda pro člověka, který něco podobného dělá. Já bych chtěl připomenout tu otázku, jestli bude KCD 2. To bez komentáře. Já bych se chtěl zeptat na 2 otázky ohledně Mafie. I když je to už trošku starší, tak zaprvé, jaký máte názor na to, jak se vyvinula Mafie 3 a jaký byl její neúspěch? A za druhé, pokud byste dostal možnost pracovat na vývoji Mafie 4, tak jestli byste tuhle nabídku přijal? Jaká Mafie 3? Hele, já jako obvykle většinou jako mě něco jako zajímá, to vytěžím do té míry, dokud mě to jako
baví a zajímá a pak jako mě to zajímat přestane a začne mě zajímat něco jiného a už vlastně pokládám za celku zbytečný se k té věci vracet. Což jako vlastně neznamená, že jo, já pořád mám vlastně v šuplíku napsaný scénář na Mafii 3, který jako se měl dělat a neudělal se. A vlastně mi přijde škoda, že jako se neudělal. Jo? Teda, jako, takže jako v případě, že by někdo ho chtěl dělat, tak já budu jenom rád. Že bych se na tom chtěl ale jako aktivně podílet ve smyslu, že bych znova někde řešil ten vývoj jako celek. To by se mi asi už nechtělo, protože prostě už jsem to jednou dělal a jako nic nového by mě tam asi jako nečekalo. A lidský život, což je další rada, kterou bych vám tady udělil zdarma, je krátký, takže je dobrý, když člověk jako nedělá moc dlouho blbosti a neskracuje si tím šanci dělat ty důležité věci, což jako mě je 48 a jako vlastně člověk už si říká, jako, že je za půlkou, že, a že teda teďka už jako těch věcí, co stihne, je jako omezený množství. A teď už si říká, no, jedna hra trvá 6 let vždycky, tyjo, tak ještě stihnu 2, tyjo, to je docela málo. To bych chtěl nějak zrychlit. Jako, a teď najednou si uvědomí, že prostě, když mu bylo 25, tak vlastně dělal kraviny 10 let třeba, jo? Jako, že prostě vlastně mohl mnohem dřív začít dělat něco pořádného. Tak to je jenom taková dobrá rada si tohleto uvědomit, že prostě v 50 je pozdě bycha honit, že vlastně byste říká chtěli něco rozjet. Já jsem třeba firmu rozjel, že až někdy v kolika, 35, 6, 7 jsme to začali, že jsem vlastně jako otročil 15 let v korporátu, než jsem si jako sebral odvahu něco založit sám. Což vlastně jako nemyslím si zase dobrý, když někomu 18 a hned si zakládá startup a myslí si, že udělá díru do světa. Jako myslím si, že je v celku v pořádku někde se nechat zaměstnat, zjistit, jaký to je, něco se tam naučit a potom teprve jako dělat ramena. Ale na druhou stranu jako pravděpodobně, kdybych se osamostatnil dřív, tak bych možná stihnul víc věcí, možná taky ne, jo, to je otázka, ale každopádně třeba Vochoska, který založil Illusion Software, s kterým se to všechno dělali, je o rok starší než já, takže on jako opravdu založil mega firmu, když mu bylo 25 nebo něco takového a opravdu jako teda vydělal miliardu, když mu bylo 30 jo, nebo něco takového a pak ji teda zase ve 33 celou utratil a měl holou prdel a jo, jakože těma špatnýma rozhodnutíma, jakože ta firma prostě byla trošku na horský dráze, že chvíli měla strašně moc peněz a chvíli jako málo, takže jako a bylo to samozřejmě částečně z neskušenosti a z naivity nás jako všech, co jsme tam byli. Každopádně tohle je jako poměrně jako cenná rada, jo? Že si myslím, že jako nemarnit svůj čas a být dostatečně ambiciozní na to, abyste udělali osamostatňující se rozhodnutí ve správnou chvíli a na druhou stranu nebýt příliš ambiciozní, aby člověk jako si teda nemyslel, že udělá dílu do světa, když na to ještě nemá. To jako já si myslím, že dlouho jsem byl příliš málo ambiciozní a někdy potom zase třeba příliš moc, ale jako vlastně, že možná jsme mohli něco začít dělat dřív. Možná jsem tu epizodu s tou nejmenovanou hrou mohl vynechat a už dávno dělat nějakou svoji vlastní a ušetřit si pár hořkých let svého života. Zbytečně ztracených děláním něčeho, co se nikdy nestalo. Tak já jenom, jestli bych se mohl zeptat, dobrý den, já se vrátím zpátky k té svobodě trošku. Asi moc z vás neudělám radost, ale já jsem se chtěl zeptat, zároveň v té otázce určitě nechci říct, že jakkoliv školství je cenzurovaný, to už máme dávno za sebou, ale furt jsou značně témata, který si dovoluji říct, že jsou ve škole zbytečně tabuizovaný, leč tady jako studenti nebo děti o tom vůbec nic neví. Tak jestli si myslíte, že by se vůči tomu mělo nějak bojovat a jako příklad si dovoluji říct třeba nějaký pohlavní nemoci, o kterých prostě se nemluví ve škole, po případě drogy a nějaká jako osvěta těch věcí, protože si myslím, že vlastně jako jak rodiče to přehazují na školu, tak škola to potom zase přehazuje na rodiče a je to hrozně věc, která se neřeší a jestli jako si myslíte, že by to spíš mělo být nějak poposunutý dál. Ale nemluví se o tom opravdu, já vlastně nevím, že já jsem starý už, takže já vlastně nevím, mý děti ještě doufám nedospěli do tohle věku, kdy tohle hrozí jim, no teďka už začínají, ale jako je to něco, o čem se nemluví opravdu? No spíš je to takový, že o tom nesmíme mluvit, jako, nebo neměli bychom o tom mluvit jako učitelé. Já vám řeknu, jako já můžu mluvit jenom z osobní zkušenosti, nám třeba v 90kách, že jo, to jako byl prostě boom a trošku anarchie.
A nám o těch drogách, teda už za komunistů nám přišel pán vyprávět, jako ukazovat, jak vypadají ty drogy, přines nám tam marihuanu a tak, někdy v 8. třídě prostě. A vlastně mně přijde, že tím jako ve spoustě lidech jako mě třeba sdělil, že to existuje, jako já jsem to do té doby nevěděl. Takže ta edukace vlastně, pokud bych byl trošku divočejší, tak by to bylo jako tyjo, to musíme někde sehnat a jdem to hulit. Ale pak teda v těch 90kách vlastně se o tom mluvilo strašně a bylo to na druhou stranu takový, že prostě v televizi, a to vlastně dneska je taky, že všichni to jako vlastně zcela otevřeně propagujou, což mně vlastně jako přijde, a teď budu znít možná hrozně, jo, ale prostě mě fakt jako přijde divný, že se 14letý děti dívají na klipy, kde někdo jako regulárně propaguje kriminalitu a braní drog a jako vlastně je to ve 3 odpoledne se na to, jako prostě dívají se na to na YouTube, takže to je úplně jedno prostě. A to je opravdu téma, který nevím, co s ním. Já jako svým dětem to asi vysvětlím, ale vlastně mně přijde, že velká část problémů, která jako ta společnost má, je, že celkový úpadek tady v tomhle směru. A já si možná nemyslím, že je potřeba to cenzurovat, mně spíš přijde, že jako blbý, že ta společnost to jako toleruje ve smyslu, že to nikdo nekritizuje. Jo, že prostě tady se strašně kritizují nějaké věci, typu jako, že nesmíš říct o někom, že je tlustej, ale pak najednou si člověk pustí hiphopovou písničku, kde někdo prostě šlehá si nějaký prostě lín, nebo co se to dneska jako pije a zpívá tam o tom, jak prostě všechny ženský prostě vojede a v ruce má pistoli a prostě a říká a ukazuje tam, že prodává drogy. A to se jako nekritizuje, to je v pohodě. Pak jako ten týpek je v televizi a dostává Grammy, že jo, prostě je to všechno v pohodě. Což je úplný bizár ve skutečnosti, jo. Tak jako minimálně by se mu mělo dostat stejný odezvy, jako těm lidem, co teda dělají jiný hate speech. Protože mně přijde, že tohle je jako hate speech jako opravdu závažný, jako to opravdu nechceme, aby jako děti prostě brali drogy, považovali ženský za jako něco, co je pouze sexuální objekt, což je dneska strašný téma, ale v hudbě, v některých žánrech to jako nevadí. Což je prostě divný. Ale asi bych to teda jako bylo by fakt jako divný, kdybych tady řekl, že bych to cenzuroval, ale rozhodně jako si myslím, že ta společnost se chová totálně iracionálně, když to jako nekritizuje. To si myslím, že je základ, že prostě společnost by měla některé věci zavrhnout a nemělo by být potřeba je nějakým velkým způsobem jako zakazovat, protože většina lidí si prostě bude myslet, že to je neakceptovatelný a nebude to dělat. A vlastně dneska se některé věci jsou neakceptovatelné, i když jsou to vlastně blbosti, a některé věci naopak jsou totálně akceptovatelné, i když jsou vlastně vůbec strašný, což tohle mě přijde jedna z těch věcí. Ale zase v těch 90kách nám to furt spali. Já jsem měl na zdi, se přiznám, jako student pověšený, nám dali příručku příznaky jako drog, jako různých jako drog. A tak já jsem si takhle vystříhal, dal jsem si k tomu svý fotky, tak mám kruhy pod očima a tam byly jako ty příznaky, jako že prostě heroin, prostě zácpa, bolení břicha, kruhy pod očima, jo, prostě. A vlastně teda jsem zjistil z té příručky, že vlastně, což bylo bizarní, že to bylo úplně kontraproduktivní, co jako docílili. Že v té příručce vlastně jediná droga, která byla nebezpečná, byl heroin, podle toho, co tam psali. Protože jako to, že budu mít po kokainu zácpu, mě opravdu jako neodradilo od toho, abych ho třeba bral. Jo. Prostě o marihuaně tam bylo, no, že prostě se budu hodně tlemit a budu mít hlad. Že. Prostě jako říkám, no tak prostě jako to asi taky není zrovna věc, která... Takže vlastně ta osvěta byla vlastně plně kontraproduktivní na druhou stranu. Ale nemám šajnu, jak moc je to, asi to je záleží dost jako škola od školy. Já možná ještě k tomu doplním, protože já mám teda vystudovanou pedagogickou vysokou, moje maminka je učitelka, jsem z rodiny učitelů a docela do toho vidím, aniž bych chtěla, protože si mi chodí stěžovat s těma věcma. Ono teďka je jako pro školství v tomto hrozně přelomová doba, logicky, že jo, protože máme na sociálních sítích a na internetu dostupný úplně všechno. A vlastně to školství se s tím úplně jako moc neumí popasovat a přesně jak vy říkáte, vím, že něco je někde cenzurovaný, taky to je hodně jako o škole jako takové, protože zase tady nemůžete mluvit pomalu o pohlavních nemocech, což ale by spadalo v určité škole do osnovy sexuální výchovy a zase, když pojedeme za hranice, tak tam se už děti ve školce učí, jak onanovat za plentou, což mě teda jako pro děti 4letý přijde trošku jako šílený. A teď vlastně teda se snažíme jako najít nějaký kompromis mezi tím vším. A to nebyla jako nadsázka, to se fakt někde stalo. To se fakt děje, to já nedělám nadsázky, no. Ale
teď ještě vlastně k tomu další vstažená otázka neziskovky ve škole. A teď jsme tady neziskovka ve škole, tak možná bych to neměla jako moc komentovat, ale já to řeknu úplně na rovinu. My jsme proti neziskovkám ve školách. Protože, a řeknu vám teď příklad jednoho kluka, který byl teď cenzurovaný ve škole, respektive náš projekt tam byl taky cenzurovaný a on tam byl ostrakizovaný. Je to 16letý kluk, nebudu říkat odkud, ať to jako neprozradím, a prostě rád se hezky oblíká, nosí takový jako hezký svetry, nosí už obleky a on je takový jako stará duše. A přišla jim do školy neziskovka, která tam propagovala fair trade výrobu a nějaký jako recyklovatelné věci a tak podobně. A nejenom, že propagovala, že mají nosit teda jenom recyklovaný trička z biobavlny, který pomáhají, nevím, africkým dětem, ale dokonce ho jako obvinili před celou tou třídou, že on má na sebe svetr od, teď už nevím, Pierra Cardina, myslím, a že teda on je přesně ten příklad toho šíleného, bílého, misogyního kapitalisty, který jako dělá špatný příklad těm dětem a že by si okamžitě teda ten svetr měl sundat a v žádném případě by neměl v 16 jako do školy chodit v obleku, tak ho to jakoby naštvalo. Teď ho ta třída vlastně nesnáší, šikanujou ho tam nějakým způsobem a on teda přišel za paní ředitelkou a řekl jí, že by chtěl teda Společnost pro obranu svobody projevu, aby vystoupila u nich ve škole taky, a paní ředitelka řekla, ne, ani náhodou, to je ta špatná neziskovka. A on říkal, ale když jsme tady měli neziskovku, která nám propagovala fairtradeové věci a pro mě byla špatná ona, protože mě tam jako znemožnili, takže já chci na vyvážení tohle. A ona řekla, ne, já prostě tudle jsem chtěla, tudle nechci. A teď jsme, že jo, už u takových těch divných věcí. On šel za šéfredaktorem jedněch listů, řekl mu to, šéfredaktor listů mu napsal dopis, kde řekl, že o tom napíše, on to přišel ukázat té paní ředitelce a řekl, jestli mi tam nepovolíte Společnost pro obranu svobody projevu, tak tady o vás, tady ty listy napíšou, že tady tu neziskovku nám sem dáváte a tady tu ne. A paní ředitelka mu řekla, OK, tak já nechci teda, aby o mě psali, ale bude to mimo vyučovací hodiny, aby na to nikdo nepřišel. Jo, a tím vlastně jsme to už pak ani neřešili dál, ale jenom chci ukázat, že ono to školství, jako je to teďka hrozně náročný, tápe to v tom a většinou se to řídí tak trochu jako ředitelem školy a jeho ideologickými názory, což je určitě špatně. Tak já bych se vás chtěl zeptat, co si myslíte o cenzuře například ve filmech. Tím myslím, že věci, které dřív prošly ve filmech, tak už se dneska nesmí. Nebo například, že tam musí mít, že je pravidlo, že 2 ženy tam musí mít rozhovor, který není o mužích a další tyhle věci, že se tam musí objevit homosexuál a která musí být kladná postava a tak dále. Co si o to myslíte, by mě zajímalo. Myslím si, že to úplně strašný a jako ve skutečnosti tohle já zažívám už dlouho, protože vlastně v těch hrách je to taky. Jo? Jako prostě jako člověk něco napíše, je to prostě to jako vlastně úplně apolitický, tak jako asi víte všichni, co my jsme měli za problémy, že jo. A ta hra je prostě vlastně apolitická, dokonce si myslím, že jsme jako feministická hra, že prostě tam vlastně takhle, ženy tam jsou zastoupený v tom hlavním příběhu vlastně málo, protože středověk, ale máme tam pak DLCčko, který vlastně přesně se jmenuje Ženský úděl a to je přesně o tom, jak ty ženy v tom středověku to měly vlastně těžký a jako nějaký ženský hrdinky, který prostě nejsou takovej ten klasický klišé, doufám, tam jako jsou, ale stejně jsme byli prostě vlastně označovaní za tohle a měli jsme s tím obrovský problémy a jako, takže mám velmi hluboké osobní zkušenosti s cancel culture, ale tady jako je podstatný, že vlastně nevidíte do toho, nebo některý možná už to jako vědí, ale že to není jako spontánní. To není jako věc, že prostě teda si všichni filmaři teďka řekli jako OK, tak my budeme uvědomělí a to. To je prostě věc, která se tlačí jako skrz finance, že prostě, jestli víte, co je to ESG, co to je Equality, Social Government něco, a to je prostě něco, co vlastně tyhle ty pravidla vyžaduje. A Netflix prostě dostává investice třeba od BlackRocku, a prostě BlackRock to od firem, který prostě do kterých investuje, vyžaduje. Takže Netflix, kdyby to nedělal, tak nedostane investice. A myslím, že jejich bývalý CEO se tomu trošku jako zbouřil a začal tam prostě nechávat stand-up komiky, který byli dost jako nekorektní. A bývalý ředitel bývalý CEO je bývalý CEO už dávno. Takže jako já si myslím, že to, já se znám i s lidma z podstaty svého povolání, prostě jsem se znám s různými lidmi z oboru, i z toho filmového, i jako na mezinárodní scéně. Vždycky dávám do placu historku o tom, že mi prostě jeden producent Apple prostě říkal, že na seriálu, opravdu drahým seriálu, který on jako spoluprodukoval,
takže prostě vlastně museli dávat na režii úplně neschopný lidi kvůli tomu, který neměl, tak úplně neschopný jako takhle, abych to neřekl zase tak jako pejorativně. Lidi s nulovejma zkušenostma s natáčením podobně rozsáhlého drahého projektu, o jakým byla řeč, takže prostě absolutně musí často najmout prostě režiséra, který vůbec neví, co dělá, protože prostě, aby splnili kvóty. A já jsem mu říkal, a teď prostě musíte mít finanční výsledky. On říkal, no nás už to taky štve a ono se to časem spraví. A já jsem jako říkal, u nás to trvalo 40 let, než se to spravilo, protože ty komunisti to vlastně dělali svým způsobem taky. A jako je fakt bizarní, že přesto, že oni mají, Disney má za loňský rok jako obrovský finanční problémy, že? Tím, že prostě přesně točí věci, které se lidem nelíbějí a oni je dál točej. To je prostě na tom to, že ty filmy jsou propadáky, ale dál se natáčej, protože prostě jsou zatím tlaky prostě politický, finanční, jako investiční a tak. A je to, ten systém je fakt jako úplně bizarní. Já vlastně nechápu, v čím je to zájmu, protože ty lidi, co nakonec sedí na těch penězích, tak jako mají ztrátu díky tomu. Ale to jsou vlastně ty lidi, kteří to jako svým způsobem tlačí. Takže to je jako v zásadě divný a mě to vadí a já vlastně teďka jsem zjistil, že strašně často začínám koukat už na staré filmy, který jsem ještě neviděl nebo který už jsem dlouho neviděl, protože ty nové filmy mě přijdou často fakt jako hrozný. Jakože vidím, že mě někdo skrz ně vychovává a vadí mě to. Jako opravdu mě vlastně vadí, když se koukám na film a vidím, jo, tak tady zase musí teďka tohle a jo, tohle tam je, protože jako já to tam prostě už vidím a už jsem jako i nezdravě v tom vidím, jo, že už si to nedokážu vychutnat, i když to vlastně jenom trošku, tak mě to prostě vadí. Další dotaz je v horních řadách, předávám slovo. Mám 2 otázky. Co vidíte pozitivního na dnešní společnosti? A druhou otázku, jestli preferujete nový projekt, který je zcela odlišný jako v herním vývoji, anebo naopak se chcete vrátit do starých kolejí? Novej co? To bylo to slovo? Nový projekt. Jako v oblasti herního vývoje. Jo. Jako na dnešní společnost, hele, dnešní společnost má jako mraky jako výhod, to prostě kromě toho aspektu, že teda sklouzáváme zpátky do těch chyb, které jsme dělali jako před 50 lety a vlastně jsme na ně zapomněli a znova je začínáme opakovat, tak jako na druhou stranu jsme na vrcholu ve všech možných věcech, technologicky, v medicíně, jako vlastně i ty sociální sítě jsou jako super, když teda zrovna tam můžete být. Takže jako na jednu stranu je to nejlepší doba ve strašně moc věcech, která se ale svým způsobem jako ten přílišný blahobyt, jako ono to přísloví, že dobré časy dělají špatné muže, špatní muži dělají špatné časy a špatné časy dělají dobré muže, jako teď lidi, abych nebyl sexistický, tak jako ono to jako vlastně platí. A vtipný, já jsem byl teďka ve Vojenském historickém ústavu a tam vlastně mi to docvaklo, tam byla výstavka prostě o počátku 20. století. A to počátek 20. století bylo úplně to samé. To se nazývalo Belle Époque, že jo, prostě, co to je, úžasná epocha, nebo krásná epocha. A oni si mysleli, že prostě ta civilizace dospěla jako na vrchol, že se mají nejlíp. Prostě technologický vývoj obrovský, letadla, auta, prostě elektřina, prostě všechno prostě tenkrát začalo, prostě na přelomu 19. a 20. století to bylo prostě vlastně jak dneska. Pro ty lidi to byla jako zázračná doba a oni si mysleli, válka už nikdy nebude, všechno bude super, prostě lidi už jsou prostě tak chytrý, že to prostě je bomba. Zároveň začala dekadentní kultura, prostě dekadence prostě, to je prostě tenkrát bylo kabarety, já nevím co, prostě umělci začali prostě že dělat úplně uchylné věci tenkrát, protože svoboda a protože se oprošťujeme od pout prostě křesťanství a nějakých prostě dogmat a podobně. No a pak byla první světová válka. Jo a prostě ty podobnosti vlastně s dneškem si člověk jako nemůže nevšimnout. A tam to bylo krásně vidět, tam všechny ty vynálezy mají takhle vystavený, prostě vzducholodě, tam mají obrázky a tohle. Říkám, to fakt to muselo být super tenkrát žít. A vlastně dneska jsme úplně ve stejné situaci. Dneska je super žít, dneska jsou super vynálezy, všechno, člověk si může dělat, co chce, ale jako na druhou stranu tamhle je válka, tadyhle hrozí prostě, že Čína prostě něčím hrozí, prostě vlastně všechno je na druhou stranu jak papínův hrnec natlakovaný a vlastně to neustále hrozí, že se to nějak zvrhne, takže tak no. A druhá otázka byla teda, mám radši nové věci, já jsem z psychologického posudku jsem rozjížděč, jak jsou taky ty manažerský psychologický typy,
tak já jsem ten týpek, co vždycky něco vymyslí, pak ho to půl roku baví, pak ho to přestane bavit. Ale mám teda dostatečnou trpělivost na to, abych to následných 6 let, kdy mě to nebaví, ještě dodělával. Je nějaký další dotaz v horních řadách? Není. A ve spodních, tak poprosím kolegu s mikrofonem do spodní řady. Děkuju moc. Já bych se ještě chtěl vrátit k tomu, co paní Sedláčková říkala před nějakou chvílí. A vy jste vlastně mluvila o tom, že jednak svoboda je o nějaký míře odpovědnosti a že chcete mít možnost jako slyšet lidi, abyste si udělala obraz, jako kdo je nějak jako vymatlaný a podle toho se přizpůsobit. A chtěl jsem se zeptat, jestli do jisté míry to, co vy třeba nazýváte cenzurou, to, co považujete za cenzuru jako v případě těch sociálních médií, jako není přesně tohle, jo? Že ti lidé, když, dejme tomu, se na ten Facebook registrují, souhlasí s nějakými podmínkami a tím berou nějakou zodpovědnost a zároveň prostě tam vyjadřují nějaký postoj, kdy ta platforma prostě v rámci té smlouvy, kterou uzavřeli, je jako může taky samozřejmě zablokovat, že jo? Protože i ta platforma má nějakou jako svobodu v tomhle a vím, že jste to tam třeba adresovali na nějakém tom slajdu, tady ty časté jako argumenty a sám teda na druhou stranu jako uznávám, že v tom roce 2021, kdy vlastně byl jako pík těch amerických jako voleb a rozjela se tehdy tam ta vlna toho banování po tom nájezdu na Kapitol ve Washingtonu a jako založil se, tehdy to vzniklo, jak se to jmenovalo, Parler, jak to tehdy ten kartel shodil. Tak uznávám, že v té době to byl fakt problém, ale přijde mi, že vlastně od té doby, aspoň z hlediska toho soukromého sektoru, jako se tohle najednou strašně uvolnilo. Ty jako sociální sítě tehdy sice zabránily nějakému masivnímu vzestupu něčeho alternativního, ale na druhou stranu začaly prostě zjišťovat, že jako je to nevyhnutelný trend. Jo. A vlastně dospělo to až do jako situace, kdy dneska ten Twitter, jako třeba Twitter, je jako mnohem svobodnější prostě. Samozřejmě jsou jako platformy, které jako furt mají jako v tomhle tu přísnější politiku, ale zároveň taky ty mnohem víc upadají. A vlastně z toho, co jste tady jako oba říkali, mi vychází, že největší problém nakonec jako představují ty státní intervence a jako to, co se zejména děje v té Evropské unii. Já rozumím té vaší otázce a vlastně jsem si ji pořád kladla taky. Ale tam jako je potřeba nevynechat několik věcí. Za prvé jste řekl, že ten člověk už souhlasí s pravidly té sociální sítě a sociální síť má taky svobodu, že jo. No jakoby svým způsobem má, ale vy přece pokud odsouhlasujete pravidla Facebooku, tak Facebook vám v těch pravidlech, a já jsem je, protože to řešíme, tak jsem je opravdu velmi dopodrobna pročetla, a Facebook v těch pravidlech neříká, já budu potlačovat tvůj názor, který se mi zrovna nelíbí. A když se tady bavíme o těch konkrétních názorech, tak já se zase zastavím u toho blbýho manželství pro všechny, který už mě tak jako ani nebaví řešit, ale proč se u něj zastavuju? Protože ono je relevantní mít názor, já nechci, aby se manželství pro všechny jmenovalo manželství pro všechny. Já chci pouze srovnání práv. Proč to je relevantní? No, protože v Čechách to tak zákon určuje. To jsou prostě legislativa, která je daná v Čechách. A když já řeknu, manželství pro všechny, chci, aby gayové a lesby měly srovnaná práva, ale nechci, aby se to jmenovalo jako manželství, je to naprosto relevantní názor, který mi přece nikdo nemůže potlačovat, protože dokonce říkám to, co teď je legislativně v České republice nastaveno. Teď teda nemají ještě ani rovný práva, že jo. A pokud ta sociální síť, potažmo nějaký diverzitní manažer, to je jedno, kdo potlačuje tady ten názor, tak přece porušuje zákon nejenom dané země, ale i těch svých pravidel, který si určil, protože on neříkal, že bude vyhazovat, za co si chce. Tomu nepodepisujete Facebooku, to za prvé. A za druhé, vy jste tam vlastně jmenoval ten Parler, jasně, to je jako další věc, která je hrozně důležitá. Ty sociální sítě, kterými zmiňujeme, mají monopolní postavení na trhu. Já nevím, jestli vám něco z historie říkají antitrustový zákony, a když tak si to jako dohledejte. Pokud máte monopolní postavení na trhu, tak prostě nějakým způsobem vás už třeba má řešit antimonopolní úřad a tak podobně. Ale tady těch se to jakoby pořád netýká, nemluvě o tom, že tu třeba ani neplatí daně, který by tu platit měli, jo, v České republice. I když tu velmi ovlivňují veřejný fórum, jenom dokončím jednu odpověď na ty volby. Ano, máte pravdu, je to souvislý hodně s tou Evropskou unií a s tím ovlivnění, nebo je to souvislý hlavně s tím možným ovlivnění voleb, protože všechny ty témata, které jsem vám tady ukazovala, které řešíme v tom sběru případů, covid, manželství pro všechny, cokoliv, ovlivňuje volby. Protože lidi volí podle toho, jestli jejich poslanec bude hlasovat třeba pro manželství pro všechny, anebo nebude. A pokud Facebook se ale
rozhodne, že bude jeden ten názor potlačovat, tak ovlivní volby a veřejnou soutěž. Tedy je to jako všechno, to jsou spojené nádoby. Což já bych hnedka řekl jeden příklad, který fakt jako vlastně ostrašující a úplně nejhorší, že? Prostě před americkými volbama 2020 vytáhnul New York Post, se našel notebook Huntera Bidena, syna amerického prezidenta současného, a na tom notebooku byly strašné věci. Hunter Biden fetující, Hunter Biden pózující se zbraněma, Hunter Biden válející se s prostitutkama, který možná byli nezletilí, Hunter Biden prostě šlehající si crack prostě a tak. A ten New York Post to napsal článek a s tím, že jako teda, jestli to je pravda, tak Hunter Biden by měl sedět ve vězení, že? A že to je teda prezidentův, nebo syn kandidáta na prezidenta. Jednoznačně, kdyby se to našlo o Trumpovým synovi, tak Trump jako okamžitě skončil. Ale co pak se nestalo? Twitter zrušil, nebo zablokoval celému New York Postu účet, takže prostě nemohli nic toho. Jakýkoliv příspěvky, které sdíleli ten článek z New York Postu kdekoliv na Facebooku nebo na Twitteru, byly prostě zablokovaný, anebo jim byl snížený dosah. Byly rušeny účty lidí, kteří to jako moc tlačili. Tuším, že asi 35 bývalých ředitelů, teď to číslo, ale jako je to fakt jako několik desítek bývalých ředitelů amerických tajných služeb podepsali dopis, že to je všechno ruský hoax, to znamená, že jako žádný notebook vlastně neexistuje a ty fotky jsou asi podvrh. A prostě jako bývalý ředitel CIA, bývalý ředitel FBI a tak, ty všichni to podepsali, jako že oni prostě teda říkají, že to je blbost a že to je ruská propaganda. Načež se teda po volbách ukázalo, že je to pravda. A potom udělal Media Research Center, tuším, společnost udělala průzkum v Americe, jestli by tady ta věc, kdyby teda to lidi nepovažovali za ruský hoax a kdyby to věděli, kdyby oni to třeba ani nevěděli, že? Protože prostě se to totálně potlačilo, tak jestli by to ovlivnilo jejich jako hlasování a koho by volili, a 16% lidí řeklo, že by to ovlivnilo jejich hlasování. Ty volby dopadly naprosto těsně, že jo? Takže tohle je regulární důkaz, že ty sociální sítě ovlivnily výsledek voleb. Tečka. Prostě tak to je. A to je to riziko. A druhá věc je, proč to dneska už tak strašný není, protože propouštěli, protože na to nemají lidi. To je druhá věc. Oni prostě předtím měli obrovský týmy, který jako řešili tyhle ty věci, který byli prolezlí prostě lidma, kteří měli nějakou prostě politickou agendu třeba a prostě třeba to bylo tím, že ty konkrétní lidi měli nějaký osobní zaujatost a vlastně ani nedodržovali nějaký pravidla ty sociální sítě třeba. Ale teďka, když se podíváte, tak tam normálně máte reklamy deepfakey politiků, který vám nabízejí prostě léky na hubnutí, jo? Což je prostě totální podvod a ten Facebook to tam nechává. To znamená, a nenechává to tam podle mě proto, že chce, ale protože prostě nemá lidi. A to samý, přesně, před rokem mě 10krát za rok zabanovali na měsíc, takže já jsem prostě měl Facebook asi 10krát za 2 roky, jo? Ale takže jsem měl prostě 40% času jsem měl přístup k svému účtu z toho roku. A druhá věc je, že nikdy to nebylo kvůli žádným kontroverzním věcem, o kterých se tady bavíme. Nikdy. Ani jednou. Ani jednou to nebylo, protože jsem napsal, že jsem proti feminismu, nebo že jako budu volit Trumpa, nebo něco takového. Nikdy. Bylo to vždycky kvůli nějaký blbosti, že mě někdo nahlásil nějakým hromadným náletem, že jsem někoho nasral, tak prostě tam naběhlo 100 lidí a tam se mi nahlásili. A nebo to bylo, že jako plošně ta sociální síť bánovala nějaký téma. To znamená, existuje člověk, jehož jméno, když jste napsali do příspěvku a nic jiného tam nebylo, tak vám zrušili účet. To regulárně máme případy, to dělali. A prostě lidi, kteří byli proti tomu člověku, říkali, to je blbost, napsali to tam a zrušili mu účet. To jako takový taky známe. Jo? Prostě, takže tohle se neděje, protože podle mě nemají lidi. A druhá věc je, proč se to dělo. Podle mě se to nedělo jenom kvůli tomu, že jakoby v té ředitel té společnosti, no správní rada Facebooku, protože už to není o jednom člověku dávno, že jo, by jako všichni byli jako politicky na stejné lodi, což klidně možná jsou, a tlačili tam, že teď se na naší síti nebude smět psát tohle. Je to o tom, že jsou tlačený do toho státama, nějakou legislativou, přestože se tváří všichni, jak jsou strašně uvědomělí a jak jsou za demokracii a něco, tak ve všech totalitních zemích, pokud tam jsou, tak dodržují ty pravidla té totalitní země. Takže ano, tady na západě se tváří, jak jsou za demokracii, ale potom jako v nějaký totalitní zemi v pohodě prostě držej basu a prostě dělají, co se jim řekne. A druhá věc je, že prostě v těch správních radách nebo nějakých poradních sborech a podobně jsou nalezlí lidi z vládního sektoru, bývalí prostě politici nebo dokonce z tajných služeb. A otázka je, a to je samozřejmě teda teďka, to se pouštím na hodně tenkej let, ale
Twitter Files, kde prostě, když teda Musk koupil Twitter, což byl taky strašný, že vždycky pořiďte si vlastní sociální sítě a říkejte si tam, co chcete. Tak když to Musk udělal, tak jste všichni viděli, co se stalo. Jo, pojďme to honem zakázat, Musk si koupil vlastní sociální sítě, teď si tam bude říkat, co chce. Jo, takže to se říkalo do té doby, dokud to někdo neudělal. A od té doby najednou už to neplatí, už se jako mlčí a teď jako se vlastně přemýšlí, co s tím Twitterem teda uděláme. Ale tak, když oni teda začali zkoumat, jak to tam v tom Twitteru do té doby fungovalo, tak začali jako odhalovat fakt jako divné věci. To znamená, že jako tady ve správní radě byl bývalý člověk ze CIA. Proč tady byl? Jako, a já nevím, proč tam byl, ale jako Twitter Files, najděte si to, kdo to nezná, a prostě ty věci jsou vlastně divný, nejsou vlastně jako ale úplně 100% nic toho prokázaný. Vlastně je to všechno legální, vlastně je to všechno v pohodě, ale člověk jako dojde, že to není, že někdo tam si říká, já mám rád, já jsem proti globálnímu, teda jako chci zachránit planetu, tak to tam tlačil. Bylo tam mnoho vlivů z mnoha směrů a nebylo to jenom svobodné rozhodnutí majitele té firmy, bych jako řekl, takhle. Já moc krát děkuji vám, že jste přišli s námi, s našimi studenty diskutovat a bylo to skvělé. Doufám, že se vám to také líbilo i přes technické problémy, které jako v průběhu té debaty byly. Vám děkuji za pozornost a mějte hezký den. Taky.